jednání zastupitelstva máme krátce po 10. hodině, takže můžeme přikročit k jednání, jsme usnášení schopní. Chtěl bych vás zde všechny přivítat, požádat, aby návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy byly podávány předem výboru ústně a pak písemně do těch formulářích návrhového výboru. Rovněž, aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, obor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře mají všichni zastupitelé na stolech, další si je mohou vyzvednout. Veřejnost, přestože bylo doporučeno důrazně, se neúčastnila, tak přesto chci upozornit, že občané, kteří chtějí vystoupit a nebudeme jim rozhodně nějakým způsobem bránit, tak ať si ať dokážou svou místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení prezence a tohoto předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávání bodů programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, nikdo není omluven, takže v tuto chvíli by bylo dobré, abychom si zvolili ověřovatele zápisu. Já bych si dovolil navrhnout pana zastupitele Drábka a paní zastupitelku Tórovou. Je s tím nějaký problém? Není. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Děkuji. Jeden proti, jeden se zdržel. Děkuji. Dále složení návrhového výboru. Dovolím si navrhnout pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Prokeše a pana zastupitele Zoubala. Jsou k tomu nějaké připomínky, návrhy nebo doplnění? Nevidím, takže po zaznění zvukového signálu budeme prosím hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 35, jednomyslně přijato. Děkuji. Poprosil bych návrhový výbor, aby zaujal svá. Tak, vidím, že návrhový výbor je na svém místě, čili pokračujeme v jednání. Hlasovali bychom o navrženém programu, ke kterému samozřejmě nejdřív bude diskuze, kde bych chtěl upozornit, že v různém bych informoval vás jako zastupitele o přijatých opatřeních, která byla přijata městskou částí v souvislosti s koronavirem. A k rozpočtu se hlásí, teda rozpočtu, pardon, k programu se hlásí pan zastupitel Kolář. Máte prosím slovo. Děkuji, dobré dopoledne. Já bych měl návrh bodu na program. Jedná se o aktualizaci statutu originálního periodika postavy STOP, Konzumentskovický posel. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části za prvé schvaluje návrh směnu statutu STOP Slovenský posel, za druhé ukládá jménu Davidu Podrážkovi starostovi zajistit registraci změn do bázy politického tisku vedené Ministerstvem kultury České republiky. Původní text článku 5 odstavec 7 říká, jednání redakční rady jsou veřejná, avšak je přístupná členům rady městské části. Redakční rada může na jednání přizvat autory připravených článků zástupce fyzických a právnických osob, které zajišťují výrobu a distribuci zpravodaje, případně jiné osoby, které mohou pozitivně ovlivnit výrobu nebo přípravu zpravodaje a další osoby, jejichž přítomnost redakční rada schválí. Návrh změny článku 5 odstavec 7 jednání redakční rady jsou veřejná. Důvodová zpráva.
článku 9 odstavci 1 statutu STOPu stojí, že poslání tohoto zpravodaje je informovat, cituji, informovat občany zejména o činnosti městské části, dál o kulturním, sportovním, spolkovém a společenském životě na území městské části i v nejbližším okolí o důležitých nadregionálních nebo všeobecných událostech, například z oblasti dopravy, územního plánování a podobně, ale i o historii, tradicích a rozvoji městské části. Konec citace. Z tohoto důvodu by jednání redakční rady STOPu měla být veřejná, aby občané měli možnost vidět, jakým způsobem vzniká obsah redakčního zpravodaje a z jakého důvodu jsou některé články zveřejněny a jinékoliv. Tato změna statutu by byla jedním z kroků otevření redakce občanů. Děkuji. Dále pan zastupitel Praus k programu. Dobrý den, děkuji. Já bych jenom jménem klubu TOP 09 rád požádal vzhledem k té závažné epidemiologické situaci, abychom dnes jednali věcně a fakticky, aby to směřovalo k nějakému jasnému a stručnému jednání všech potřebných klubů. Děkuji. Děkuji, pane zastupitele, věřím, že se tím budeme řídit, tím doporučením. Dále pan zastupitel Hrdlička k programu. Děkuji za slovo, dobré dopoledne, kolegové. Já mám také návrh na zařazení bodu do programu, konkrétně změna personálního složení výboru, doplnění zástupce klubu Zelení a Piráti pro 13. Vysvětlím náš pohled. Během vlastně uplynulého cirka roku, co spolupracujeme, tak se z našeho pohledu mnohokrát ukázalo, proč demokratické samosprávě dává smysl, aby vlastně byly poměrně zastoupeny všechny strany ve výborech zastupitelstva. Ty výbory mají nám jako zastupitelům sloužit jako poradní orgán a poskytnout nám vlastně prostor s dostatečným předstihem získat doplňující informace, ale taky vést konstruktivní diskuzi o jednotlivých bodech, které jako zastupitelé máme následně schvalovat. Tuhle tu funkci si myslím, že minimálně pro třetinu zastupitelstva v tuhle chvíli výbory na Praze 13 neplní. Zápisy a podklady z výboru, které máme k dispozici, jsou velmi slušné, dožádání podkladů ani nikdy není z naší strany úspěšné. A co se týče té absence možnosti živé diskuze v rámci malé pracovní skupiny, menší pracovní skupiny, kterou výbory jsou, tak to samozřejmě nikdy nemůže být nahrazena tímto forem, kde má 35 lidí bodu 3x3 minuty prostoru se vyjádřit a které se navíc koná v nějakém minimálním jako zákonem limitu 4 zasedání do roka. A ještě možná poslední bod k tomu, proč dáváme návrh na zařazení tohoto bodu, potažmo na rozšíření výboru o zástupce našeho klubu. Z mého pohledu vlastně i ten uplynulý rok naopak jako v mnoha případech ukázal, že tam, kde je ochota vlastně ze strany koalice či ostatních zastupitelů diskutovat, sdílet informace, tam naši zástupci vedou slušnou věcnou diskuzi, předkládají návrhy, jakkoliv se naše návrhy na věc můžou samozřejmě lišit. A z toho důvodu, a tím bych to uzavřel, tedy předkládám návrh na zařazení bodu personální změny obsazení výboru zastupitelstva městské části, abychom v rámci ní mohli diskutovat, případně hlasovat o personálním rozšíření. Díky. Děkuji za hlasovatelný návrh. Dále pan zastupitel Mucala k návrhu programu. Takže dobrý den, kolegové a kolegyně. Já bych chtěl pouze na program zařadit bod, který by byl projednáním výsledků zasedání krizového štábu, protože ty výsledky tady asi vidíme, není tu veřejnost. Pak jsem zaregistroval něco ohledně dětských akcí, že byly rušeny, takže to je tak, co víme, ale myslím si, že vzhledem k situaci by bylo na místě jí projednat tady na zastupitelstvu. Pan starosta už říkal, že k tomu něco řekne. Můj návrh pouze spočívá v tom, že to bude oficiální bod programu. Děkuji. Pan zastupitel Mašek. Dobrý den, vážení přátelé, dobrý den, pane starosto, vážená. Já bych se chtěl připojit k tomu našim kolegům tamhle naproti, taky bych byl rád, aby jsme dneska jednali věcně a krátce. A obávám se, že ty návrhy Pirátů vedou krát ke prodlužování tohoto jednání. To je názor nás tady všech, která stří. A druhá věc ještě k tomu statutu. Já si myslím, že by asi měl tady padnout, jestli jste vůbec ten návrh projednali s redakční radou.
a jaký má k tomu názor. A pokud ne, tak si myslím, že to má prostě jen krásy a je určitě na tom posel pro náš návrh. Děkuji. V tuto chvíli nemám nikoho přihlášeného a zaznamenal jsem, nebo výbor zaznamenal tři hlasovatelné návrhy. Přičemž vzal bych to odzadu, pan zastupitel Mucala, projednání výsledku krizového štábu ke koronaviru. Já jsem připraven se ztotožnit s tímto bodem jako zařazení bodu, jenom bych pouze doporučil dát jej jako bod poslední, to znamená před dotazy a interpelace, jestli toto by bylo možné takto o tom hlasovat, jestli by s tím pan zastupitel takto souhlasil. Nemám s tím problém. Děkuji, takže v tuto chvíli bychom hlasovali o projednání výsledku krizového štábu ke COVID-19. Takhle to zde napsáno s tím, že to by bylo zařazeno jako bod číslo 19. Takže po zaznění zvukového signálu budeme prosím hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dalším bodem, který byl navržen panem zastupitelem Hrdličkou, jako bod první, respektive bod nultý před rozpočet, personální změna ve výborech zastupitelstva doplnění zástupců Klubu Zelení a Piráti pro Prahu 13, takže o tomto bychom hlasovali, že by to bylo zařazeno jako bod 0. Kdo je prosím po zaznění zvukového signálu? Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 12, proti 12, zdrželo se 10, návrh nebyl přijat. A dalším bodem hlasovatelným, který byl do zápisu poprosím, pan zastupitel Prokeš se zdržel, ale nebylo to tam reflektováno. Děkuji. A posledním hlasovatelným bodem, který byl navržen mimo navržený program radou, je z aktualizace statutu regionálního periodika zpravodaje STOP, Strůlecký posel, vypracoval pan zastupitel Kolář. Zařazení tohoto bodu předpokládám, že taktéž teda v tom případě zařazení asi jako prvního bodu, respektive nultého bodu, protože to není uvedeno. Děkuji, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o tomto návrhu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 11, 11 proti, zdrželo se 13, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o původně navrženém programu, včetně doplnění toho bodu číslo 19, to znamená situace koronavir. Takže program, jak byl navržen radou, s bodem číslo 19 koronavir a pak posunutí 20 dotazy a interpelace a 21 bod různé. Takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat takto navržené programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, dva se zdrželi, děkuji a budeme projednávat schválený program. Takže v tuto chvíli máme jeden z nejdůležitějších bodů vždycky za rok, který je projednáván, a to je rozpočet městské části na rok 2020. Předkládám vám ke schválení návrh rozpočtu městské části. Veškeré informace, které zde uvádím, naleznete v podrobném členění předloženého materiálu pod bodem číslo 1 programu dnešního zasedání zastupitelstva, a to je návrh rozpočtu městské části Praha 13 na rok 2020. Níž k rozpočtu budu se snažit být věcný a stručný. Rozpočet je samozřejmě zpracován v souladu se zákonem a s vyhláškou hlavního města Prahy, kterou byl vydán statut hlavního města Prahy. Rozpočet je koncipován jako vyrovnaný, tak jako ji koncipujeme každoročně.
Na rovinu chci říct, že počítáme pouze s těmi příjmy, které jsou nám jasně definovány, a městská část již dlouhodobě si nemůže nějakým způsobem příliš vyskakovat. Nejvíc těch finančních prostředků jsou takzvané mandatorní výdaje, které jsou již dlouhodobě dány nebo zasmluvněny. Celkový objem návrhu rozpočtu vychází ze schváleného rozpočtového výhledu 2020 až 2024, stejně tak, jak budeme schvalovat v dalším materiálu střednědobý výhled, tak chceme i pokračovat v dalších letech. K navýšení rozpočtu nad objem ve výhledu došlo především z důvodu zvýšení mzdových tarifů v roce 2020 a navýšení prostředků na opravy a údržbu v základních a mateřských školách. Do návrhu rozpočtu jsou zařazeny prostředky z prodejů technologických celků, to je potom vidět také ve výhledu rozpočtu, kde vlastně už v dalších letech nepočítáme s příjmy z prodejů technologických celků, protože prostě ty finanční prostředky již nebudou. Součástí příjmů jsou aktualizované dotační zdroje ze státního rozpočtu a rozpočtu hlavního města Prahy, také byly schváleny zastupitelstvem hlavního města 12.12. roku 2019 a ty převody budou činit schválením zastupitelstva hlavního města zhruba 40,5 milionů korun. Celkový objem prostředků na realizaci investičních akcí je navrhován ve výši 30,5 milionů. Jedná se o výdaje směřující zejména do rekonstrukce a oprav chodníků, na budování nových parkovacích stání a na plánované výdaje dle investičního plánu domova pro seniory. V oblasti školství budou především směřovat prostředky na rekonstrukci kuchyně základní školy Jánského a realizaci rekuperačních jednotek v základních školách. Součástí investičních výdajů jsou také splátky jistin vyplývající ze smluv o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem, které v letošním roce již budou končit, protože ubíjeme těch 10 let od realizace tzv. BCP. Součástí investičních výdajů jsou také další prostředky směřují do modernizace dětských a sportovních hřišť na rekonstrukci tricyklotrasy, modernizaci vodohospodářských zařízení. V budově radnice jsou naplánovány úpravy, respektive rekonstrukce dvou výtahů, protože u těch letech, kdy radnice je již v provozu, tak je potřeba výtahy zrekonstruovat, aby dostatečně dobře fungovaly. Součástí rozpočtu je i sociální fond zaměstnavatele celkově vyšší 3,8 milionů korun. Z toho fondu budou hrazeny příspěvky na penzijní připojištění, stravenky, dálkové poukázky k životnímu jubileu, dětskou rekreaci pro zaměstnance městské části a tak dále. Dále je součástí rozpočtu také fond občanských obřadů v celkově výši 60 tisíc korun, to znamená, aby zastupitelé a zaměstnanci chodili na svatby a občanské obřady čistě a upraveně. Čerpání fondu rezerv a rozvoje není do návrhu rozpočtu zařazeno. Rozpočet městské části je dělen do tří okruhů. Rozpočet hlavní činnosti, finanční plán zmiňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firm, a rozpočty příspěvkových organizací. Návrh rozpočtu hlavní činnosti je přehledně zpracován do základních objemů tabulek a podrobného rozpisu příjmů a výdajů. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena na základě předpokládaných příjmů, vychází z dosavadních informací o vlastních příjmech, výši přidělených transferů z hlavního města a ze státního rozpočtu a ze zdaňované činnosti, čímž na druhou stranu není vyloučeno, že když získáme některé finanční prostředky navíc, tak to nebude do rozpočtu zapojeno. Proto mimo jiné i rada operativně rozhoduje o těchto mimořádných příjmech. Celkové příjmy jsou navrhovány ve výši 408,9 milionů korun, z toho daňové příjmy jsou navrhovány ve výši 52,3 milionů. Proti roku 2019 je objem příjmů snížen na 280 tisíc, a to z důvodu zrušení pobytových poplatků lázeňských, rekreačních a poplatků z ubytovací kapacity. Tady mimo jiné je vidět, že když rozhodne hlavní město o nějaké věci, která se může jevit jako bohulibá, tak na druhé straně to samozřejmě znamená také něco, to znamená v tuto chvíli pro nás výpadek příjmů ve výši pouze naštěstí 280 tisíc, v jiných městských částech, zejména centrálních, je tento příjem daleko, daleko vyšší a je tím pádem to poměrně problematické. Nedaňové příjmy jsou navrhovány ve výši 3,3 milionů korun, proti roku 2019 příjmy snižují o 70 tisíc, že těchto nepříjmů je ovlivněna nižším výběrem zálohových plateb na energie.
Investiční příjmy nejsou rozpočtovány v tuto chvíli, celkové vlastní příjmy městské části jsou naplánovány na 55,6 milionů korun. Výdajová stránka rozpočtu, celkové výdaje, tak jak jsem avizoval, že rozpočet je koncipovaný jako vyrovnaný, jsou ve výši 408,9 milionů. Neinvestiční výdaje, ta výše objemu dosahuje v návrhu rozpočtu na rok 2020 částky 378,4 milionů korun. Výdaje jsou určeny na výkon činností souvisejících s provozem úřadu a výkonem státní správy, čili tady vlastně vidíte, že z toho rozpočtu 408 milionů korun nebo zhruba 409 milionů korun je zhruba 378 na činnost související s úřadem a s výkonem státní správy a nyní je to poměrně razantně vysoká částka z celého toho rozpočtu. V oblasti neinvestičních výdajů jsou rozpočtovány neinvestiční příspěvky pro mateřské školy a základní školy, to je 48,6 milionů korun, dům dětí a mládeže 250 tisíc, rekreační byt kozel 800 tisíc, středisko sociálních služeb 7,4 milionů korun. Mezi navrhované výdaje na rok 2020 byl také zařazen neinvestiční transfer kulturního domu Mlejn ve výši 3,3 milionů korun, neinvestiční rezerva v částce 9,2 milionů a rezerva na krizová opatření ve výši 1 milion korun. Tady již říkám, že vlastně vidíte, že toto máme zařazeno, ale v tu chvíli, kdy se tvořil rozpočet, nebylo ještě známo, že zde může nastat nějaká krizová situace. A proto i rada musí operativně někdy rozhodovat a je zmocněna k tomu, aby rozhodovala o finančních prostředcích někdy nad rámec. A tady je vidět, že už vidíme, že ten 1 milion korun na krizová opatření v tuto chvíli nemusí stačit, protože nákupy dezinfekcí a podobně se nás bytostně dotýkají. Investiční výdaje, výše objemu investičních výdajů dosahuje v návrhu rozpočtu na rok 2020 částky objemu 30,5 milionů korun, z toho je určeno 18,6 milionů na akce realizované z prodejů technologických celků a bytových jednotek. Návrh finančního plánu zdaňované činnosti městské části obrat 13, včetně správcovských firm. Součástí předpokládaného materiálu je komplexní informace o návrhu plánu celé zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firm. Celkové výnosy zdaňované činnosti, včetně správcovských firm, plánujeme na 54,5 milionů korun a náklady zhruba 52,6 milionů korun, čili zisk plánujeme asi 1,8 milionů korun. Investiční výdaje z bytového fondu hrazené městské části, hrazené městské účasti jsou plánovány ve výši 500 tisíc korun. Návrh rozpočtu příspěvkových organizací jsou rozděleny na základní a mateřské školy, dále na rozpočty domů dětí a mládeže, rekreační byt pozad, středisko sociálních služeb, rozpočty jsou zpracovány do tabule podle objemu jednotlivých nákladů a výnosů. Rozpočty škol a školských zařízení na rok 2020 byly vypracovány s přihlédnutím ke skutečnému čerpání v předchozích letech. S návrhy rozpočtu byli všichni ředitelé a ředitelky seznámeni, bylo to s nimi projednáno už při tvorbě rozpočtu, který zde máte, protože rozpočet se tvořil minimálně půl roku, není to ad hoc záležitost. Sumární částky neinvestičních příspěvků jsou navrhovány pro základní školy ve výši 35 milionů korun a pro mateřské školy 13,6 milionů korun. Dům dětí a mládeže ve výši 250 tisíc korun, tak jak už jsem avizoval. Návrh rozpočtu střediska sociálních služeb vychází výše příspěvku od zřizovatele a z očekávaných příjmů střediska za poskytování sociálních služeb a péče. Neinvestiční příspěvek od zřizovatele je navrhován ve výši 7,4 milionů korun. Všechny ty kompletní informace jsou v tabulkovém přehledu návrhu rozpočtu. Jak jsem již zmiňoval, rozpočet městské části na rok 2020 byl sestaven na základě očekávaných příjmů a na to navazuje i plánovaná výše výdajů a na závěr ještě znovu zmínil o tom, že je koncipován jako vyrovnaný. To je na úvod k rozpočtu městské části a v tuto chvíli otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo, pokusím se být věcný a stručný. Můj příspěvek se týká rekreačního objektu Kozel. Já bych úplně na úvod chtěl poděkovat paní doktorce Plesníkové za součinnost a sdílení informací. My jsme vlastně otázku financování a vůbec jako smyslu rekreačního centra Kozel otvírali před několika měsíci. S paní doktorkou jsme se několikrát sešli. Myslím si, že v tomto chvíli jako já mám asi všechny informace,
které potřebují, ale stejně jako otvírám tento bod možná i v souvislosti s tím návrhem, který jsem dával předtím na zastoupení opozice, nebo respektive Klubu zelených a Pirátů ve výborech, protože když to vezmu z pohledu toho, že vlastně mě jako poradní orgán finanční výbor vlastně doporučuje schválit tenhle ten rozpočet, ve kterém vlastně je, a já za chvíli vysvětlím, proč mě to zaráží, vlastně kozel nastaven se s příspěvkem tak, jak je, tak já bych vlastně přesně čekal, že na finančním výboru by mohla proběhnout vlastně diskuze k tomu, jestli tak, jak to v tuto chvíli stojí, je to, co my chceme. Protože když vlastně shrnu, a i to jeden důvod, to je, proč to otvírám, ale předpokládám, že tuhle tu položku jste tam viděli všichni. Když shrnu ten stav, tak příjmy kozla každoročně klesají. Ta obsazenost je velmi nízká, vlastně poslední roky klesá z nějakých 26% v roce 2016 na 14% v loňském roce. A ten pohled jako i do detailních čísel vlastně ukazuje, jako, že to středisko úplně není schopné jako zajistit rozumnou obsazenost bez výkyvu. Z toho potom jako vyplývá, že vlastně jako zatímco jako celkové tržby ve smyslu včetně našich příspěvků klesají, tak ten příspěvek zřizovatele jako nás roste. A vlastně ten příspěvek, který je tam jako městská část, ano, je to náš pozel, do něj dáváme, vlastně narost za ty poslední roky z 26 na 41% z celkových výdajů. A co je jako smutné, těch dětí a lidí z městské části tam jezdí minimum. Já vím, že v tuhle chvíli vlastně paní doktorka mě představovala nějaký z mého nebo z našeho pohledu docela rozumný název jako návrh na nápravné opatření. Akorát vlastně tohle otvírám hlavně i z toho důvodu, že tohle je jakoby přece věc, která z pohledu těch čísel v tom rozpočtu, kdyby tam nebylo nic jiného, tak za mě jako už sama o sobě jako je minimálně pro nějakou další diskuzi, kterou bych čekal, že se odehrála na výboru. Nevím, jestli se odehrála nebo neodehrála, ale tak to vlastně v tuhle chvíli pozla stojí. Díky. Jenom si upozornit, že ta částka, která jde na pozle jako dotace, tvoří 2 promile rozpočtu městské části. Tím neříkám, že je to moc nebo málo, jenom to konstatuji. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych měl několik otázek k rozpočtu, konkrétně k jednotlivým položkám. V kanceláři starosty položka 5139 nákup materiálu, finanční prostředky na této položce plánovaný na nákup drobného materiálu a květin pro odbor kanceláře starosty 50 tisíc, což je nějaký 4 tisíce na měsíc. Tak bych se chtěl zeptat, co přesně, nebo tak obecně nevím ten druhý materiál, protože u těch květin to je jako kdyby asi každý den, tam byly čisté květiny, tak jenom jestli by to šlo přesně, děkuju. Potom položka 5166, konzultační poradenské a právní služby. Finanční prostředky jsou určené na právní zastupování městské části v náročnějších kauzách. Se to položky budou financovány studie a analýzy zadávané všemi odbory našeho úřadu. Tak bych se chtěl zeptat na ten předchozí rok 2019, dělá to nějaký 3 miliony a chtěl bych se teda zeptat v roce 2019 nějaké příklady těch náročných kaus, ze kterého vlastně se asi odrozuje ta částka 3 miliony, proč to je rozpočtováno ten rok 2020. Potom položka 5175 a pohoštění. Finanční prostředky jsou určené na pojištění pro návštěvy u starosty a dále na zajištění pojištění příznamných společenských a kulturních akcí organizovaných kanceláří starosty 200 tisíc, což je nějaký 16,5 tisíce měsíčně. Bych se chtěl zeptat, které společenské akce jsou pod záštitou pana starosty na rok 2020 plánované pod tímto rozpočtem. Potom položka 5194 věcné dary. Finanční prostředky budou použité na nákup věcných darů, propagačních předmětů a cen pro různé soutěže a pro akce pořádané starostou nebo jeho záštitou 570 tisíc korun, což je 47,5 tisíce měsíčně. Jakoby bych patří to k tému předchozím dotazu na ty akce, které jsou pod záštitou pana starostu na 2020. A o jaké plus minus věcné dary se jedná, když to dělá těch 47 tisíc měsíčně. Poslední položka pro kancelář starosty, nákup ostatních služeb pro zase televize. Položka bude čerpána na výbor a digitální vysílání programu TV 13 a Praha TV 6 milionů.
tak bych se chtěl zeptat, jaká se do nás televize 13, smlouva 15 do července tohoto roku, tak jestli se teda počítá s prodloužením, jestli ta částka 6 milionů je rozpočtovaná na celý rok, pak dále, kdy plánuje TV 13 přechod na DVBT2, protože, jak jsem se to koukal, tak v červnu končí licence na DVBT1. A poslední otázka tedy k TV 13, proč neposkytuje TV 13 plný záznam zasedání zastupitelstva, ale pouze svůj vlastní sestřih. Pak bych tam měl stejnou otázku na všechny místostarosty, položka 5175 pohoštění. Dělá to 50 tisíc pro pana místostarostu Zemana, 50 tisíc pro pana místostarostu Zeleného a 30 tisíc pro pana místostarostu Plesinkovou. Chtěl bych se teda zeptat, jaké akce podpasíte vaší záštitou jsou plánované na 2020, které mají být pokryty jejich pohoštění tady z tohoto rozpočtu. Potom bych se chtěl zeptat k odboru školství, jenom informační otázka, položka 5166, konzultační poradenské a právní služby, finanční prostředky budou čerpány na úhradu služeb energetického managementu na základě uzavřených smluv o poskytování energetických služeb se zrušeným výsledkem na mateřské školy. Tak bych se chtěl zeptat, co přesně jsou ty služby energetického managementu. A s tím souvisí i další otázka na položku 5166, akorát pro základní školy, a tam je ten rozpočet řádově nižší, tak bych se chtěl zeptat, jaký je ten důvod vlastně, jaká je tam souvislost s tímto. A finálně ještě to ještě není poslední otázka, položka 5168, zpracování dat a služby související s informacemi a komunikační technologii, finanční prostředky z projektu bytových jednotek byl použitý na analýzu a návrh řešení programu Digitální Česko, 250 tisíc. Takže jestli tomu správně rozumím, tak se jedná o tu analýzu, na kterou jsme schovávali převod peněz z bytových jednotek minulé zastupitelstvo. A pokud ano, tak bych se chtěl zeptat pana Dedního Drábka, jestli již existuje zadání, zadání pro tu analýzu existuje, a jestli bych ho teda mohl vidět, a kdy očekáváte, že by ta analýza měla vzniknout. A jestli jsem teda koukal do rozpočtu správně, tak se jedná o jediný projekt, který bude v rámci digitalizace ten na Praze 13 realizován. A teď opravdu už poslední otázka. Položka 5075, pohoštění, finanční prostředky jsou určené na úhradu za pohoštění při příležitosti oceňování pedagogických pracovníků na den učitelů při příležitosti konání výjezdního zasedání ředitelů mateřských škol a základních škol. Je to 55 tisíc a chtěl bych se ptat, jaká část z toho připadne na den učitelů a jaká část na výjezdní zasedání. A jestli v té části se teda u toho výjezdního zasedání, když je to pohoštění, jestli to znamená, že v tom jsou části ubytováno. To je všechno. Děkuji, já bych poprosil tyto otázky, aby byly uvedeny v zápise, protože na všechno odpovíme písemně, protože je to poměrně detailní záležitost a chceme odpovědět úplně pregnantně. Děkuji, pan zastupitel Vaverka. Dobré dopoledne, já budu doufám poznání stručnější, já mám své dotazy. Přímě se týkají cílových stránek vedoucího rozpočtu. První, co mě zaujalo, že v vedoucím rozpočtu byl plánovaný příjem ve výši 40 tisíc z poplatků za znečištěné ovzduší, který nakonec nebyl naplněn. A pro letošní rok už teda plánován není. Mě zajímalo vlastně, o jaké se jednalo příjmy a proč už vlastně se letos neplánujeme, když jsme minulý rok plánovali. Další část se týká příjmu z úroků, kde na minulý rok bylo plánováno 200 tisíc, ale skutečně za minulý rok byla necelé 2 miliony. A na letošní rok plánujeme sice částku malinko navýšenou na 240 tisíc, ale stále je to výrazně nižší částka, než byla skutečná za minulý rok. Tak proč plánujeme nižší částku, než byla skutečná z minulého roku? A dále jsem si k tomuto bodu chtěl zeptat, jestli tato položka má nějakou souvislost s tím bodem 4, který budeme projednávat za chvíli vlastně s hodnocením finančních prostředků. A poslední dotaz se týká daně z nemovitých věcí.
kde výhradní příjmy na letošní rok plánujeme o 1,8 milionu nižší, než byla skutečnost za rok loňský. Tak na své dotaz, proč plánujeme nižší příjmy, než byla skutečnost v loňském roce. Děkuji. Děkuji, a než budu reagovat, tak bych poprosil veřejnost jenom, aby se pokusila nekontaktovat jednotlivé zastupitele, protože bylo důrazné doporučení, aby z veřejnost nechodila. Přesto respektuji, že nemůžeme nikoho vyhazovat, ale v zájmu toho, že je tady možnost nějaké infekce případné, tak bych poprosil, aby veřejnost se snažila neprskat na jednotlivé zastupitele tady a zaujala případně svoje město. Děkuji. Já vím, že to někdo bere na lehkou váhu, ale jsou tady lidi, kteří jsou v té skupině věkové, kteří se mohou jevit jako eventuálně i ti, kteří by mohli být ohroženi. Já prostě nechci, aby to znělo cynicky. To je realita. Děkuji. Na odpověď na některé ty vaše dotazy bych poprosil šéfa IKA, aby zareagoval, a zbytek samozřejmě dodáme písemně. Dobrý den. Já to vezmu odzadu. Daň z nemovitostí plánována tak, jak je plánována, ten rozdíl toho 1 milionu není rozhodujícím finančním objemem. My jsme dokonce tam mohli naplánovat ten předpoklad na základě rozhodnutí usnesení hlavního města a zastupitelstva hlavního města Prahy, ale podle metodiky v podstatě jsme využili to, že skutečně plánujeme peníze, na které si můžeme sáhnout. To je jedna věc. Druhá věc je otázka úroků. Vy víte sami, že z úroky my nevládneme. Úroky zkrátka dobře se odvíjejí podle toho, jak je stanovuje dle rozhodnutí Bankovní rada České národní banky, a ta predikce jednou je taková, po druhé onaká. Takže já osobně pokládám dokonce, možná, když se to povede, že ty úroky letos dosáhnou, když budou optimista, 2 miliony, 3 miliony v té sumě. Ale víme, jak to bylo v minulosti, úroky jsou záporné a dokonce máme na peněžním trhu ještě banky, které dávají záporné úroky. Takže to je k úrokům. A k tomu poplatku za znečištění životního prostředí, to byl ten první dotaz, proč tam není plánováno těch 40 tisíc, to teď zodpovíme písemně. Děkuji, pane tajemníku, dál pan zastupitel Kopecký. Den, děkuji za slovo. Já navážu v podstatě na kolegu Petra Koláše, který mluvil o té televizi. Navážu ústupu. Neměli bychom se zamyslet, zda by nešlo u tohoto jedničního periodika trochu ušetřit. Příjem z inzerce je slušný, dá se říct, ale šlo by ušetřit třeba po vzoru Prahy 1 a Prahy 6 tisknout na recyklovaný papír. Myslím si, že by to nikomu nevadilo. Budeme se tlášit trochu ekologičtěji a zároveň to bude ekonomicky výhodnější pro městskou část. Dále druhý bod můj je k rozpočtu také. Ale začnu článku ze začátku tohoto měsíce, který jsem si přečetl, kde uvádíte, doufám, že to není žádná fabulace novinářská, ale uvádíte zde, že díky určitým skupinám, jako třeba Pirátům, se zvedly výdaje na právní poradenství ze 100 000 na 6 milionů. A já jsem to hledal v tom rozpočtu, jestli jste tedy počítali s tím, že budete mít vyšší, nebo že bude mít městská část vyšší výdaje. A úplně jsem to nenašel, takže bych rád k tomuto věděl, jestli to tak opravdu je, jestli to jsou skutečná čísla, nebo jsou trochu nadhodnocena. Děkuji. Kvůli na ten váš poslední dotaz, to není meziroční nárůst. To je v zásadě nárůst od chvíle, kdy některé politické strany přišly do zastupitelstva městské části a začaly podávat různá podání a oznámení na jednotlivé úkony a jednotlivé věci. Není to meziroční nárůst, je to nárůst, teď mě neberte za slovo,
dejme tomu, tuším, že od roku 2014 nebo tak nějak, ale to vám teď neřeknu přesně, od kterého je to roku. Z hlediska toho stopu odpovíme písemně. Pan zastupitel Koudelka. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na položku z kapitoly investiční výdaje odboru informatiky. Konkrétně je to položka 6111, programové vybavení, kde je u ní popsáno, že finanční prostředky jsou určeny na nákup softwaru bez právě hlášení závad prostřednictvím mobilní aplikace a dále licence produktu Microsoft. Chtěl bych se zeptat, jaká část té položky z toho 1,2 milionu je tedy určena na nákup toho softwarového vybavení a jaký má plán radnice z hlediska pořízení toho softwarového vybavení, jestli k němu proběhne nějaká soutěž nebo už, jestli už je vybráno konkrétní řešení. Děkuji. Taktéž odpovíme písemně, neberte to jako, že nechceme odpovědět, ale v tuto chvíli nejsou ani přítomní vedoucí odboru ze zřejmých důvodů, takže na některé věci neumíme odpovědět takto promptně. Jenom bych chtěl informovat, že to 20 lidí na úřadě je v tuto chvíli na neschopence, 7 na ošetřovačce, čili jenom abychom věděli, jedná se zhruba o 12% úředníků, takže i to je jenom k ilustraci toho, že třeba na to tu vám odpovím, protože to nevím, ale dáme to písemně. Pan zastupitel Rialt. Dobré ráno, já mám dotaz k rozpočtu, který se týká odboru životního prostředí a já jsem tam našel položku 5069, která se jmenuje ochrana druhů a stanovišť. A ta se podle popisu týká nějaké dedatizace, ochrany obojí milníků, ošetřování týraných psů a podobně. A v minulých letech bylo na tuto položku vyčleněno asi 2 miliony 150 tisíc, ale letos je to pouze 800 tisíc. A přesto se ten popis té položky nějak nezměnil. A já jsem zjistil, že nebo zřejmě se ty peníze těch 1,35 milionů přesunuli v rámci toho odboru pod položku 5171 opravy a udržování většinou chodníků, schodišť a podobně. A já bych si chtěl zeptat, jestli v tomto případě jde o přesun prostředků tam, kde podle odzkoušené praxe dávají více smysl, nebo existuje nějaký konkrétní důvod nebo záměr, jak budou tyhle ty peníze využity na základě tohoto nárůstu. Děkuju. Takže k té poslední otázce, tam se jedná o to, že jedeme v souladu s aktualizovaným plánem oprav jednotlivých těchto zařízení. Budeme zase po jaru aktualizovat tento plán a k snížení na položce z 2 milionů tuším na 800 tisíc podařilo se nám vysoutěžit nového deratizátora na 3 roky a výrazně ta cena byla příznivější, ale tím neříkám, že ta předtím byla nadhodnocená nebo že tato cena je podseknutá. My samozřejmě to uvidíme a můžeme to vidět teprve až ve chvíli, jak to bude opravdu fungovat. Je to jiná firma, vyhrála ta nejlevnější, nabídla nám tuto cenu, takže to je ta největší položka, která v tom hraje tu roli. Dále paní zastupitelka Horka. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat také v rozpočtu k nějakým údajům k domovu pro seniory. Protože jsem si tady vyčetla, že v neinvestičních výdajích je 8 milionů na úhradu služebného v návaznosti na koncesní smlouvu uzavřenou s provozovatelem domova pro seniory. A protože nejsem ekonom, tak by mě zajímalo, jak ta smlouva která vypadá a jaký jsou ty koncesní vlastně, nebo ty neinvestiční výdaje. Pak jsem se chtěla zeptat, pak jsou tady investiční výdaje, které jsou rozpočtovány ve výši 5 milionů 120 700 korun na realizaci plánovaných investic v domově pro seniory. Mě to taky zajímalo, protože ptají se i naše vlastně voliči, protože já nevím, jaký ty plánované investice v tom letošním roce jsou. No a pak je tady ještě rozpočtové opatření číslo 243, což je přesun finančních prostředků 3,5 milionů. Které je zase určeno na využití v roce 2020 na zajištění výdajů na domov seniorů. A to bych se taky chtěla zeptat, protože nevím, které ty části to jsou ty investiční nebo neinvestiční výdaje, prostě vzhledem k tomu, že nejsem zastoupena v žádném výboru, ani sociálním, ani finančním, tak tomu prostě nerozumím a potřebuji našim voličům to asi vysvětlit, protože mi chodí dotazy. Děkuji.
Taktéž detailně odpovíme písemně, nicméně, jak jste zmiňovala, ta první otázka ohledně toho příspěvku na naše seniory, tak to je rozpočtovaná částka ze smlouvy 8 milionů příspěvek na těch 30 našich seniorů, aby platili o to méně. Těch 5 milionů korun, které jsou tam plánovány, tak též vychází to ze smlouvy a z plánu oprav, ale nejsou to fyzicky peníze, které my tam dáváme, vychází to z plánu oprav a údržby a odpisů a vždycky po roce se to vyhodnotí, ale ze smlouvy vychází, že zhruba těch 5 milionů korun by mělo být to, co bude, souvisí to prostě s odpisy a zároveň z plánu oprav a z fondu oprav, ale detailně taktéž odpovíme písemně na tyto vaše dotazy. Dále paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já mám dvě krátké otázky. Jedna se týká Ideatonu a toho, že vlastně pořádá se soutěž o nápady tady a zajímalo by mě, zda je v rozpočtu nějaká položka, z které by se daly ty nápady i realizovat, jestli se s tím počítá. Takže to je první otázka a druhá, vlastně si chci optat, proč městská část stále tak zatvrzele jako stojí za tou místní televizí, což je v podstatě dneska už, bych řekla, zaostalý, zastaralý prostě způsob, jak informovat veřejnost, máme asi zájem všichni, ale vlastně se dají najít levnější cesty, minimálně. A vzhledem k tomu, že končí vlastně ta smlouva v tomto roce, tak je to ta správná chvíle si říci, jakým způsobem dál bude městská část tomu způsobu vlastně postupovat. Čili pokud mi odpovíte písemně, tak jako bych byla ráda, abychom i projednali vlastně na zastupitelstvu ty možnosti, možná nějaké varianty, včetně finančních, jak zajistit i s ohledem právě na vyvíjící se technologie, prostě informování veřejnosti, aniž bychom si drželi ten vlastně drahý způsob. Děkuji, já to asi vemu odzadu, ohledně TV Praha 13. Ono je třeba si uvědomit, že v městské části nežijí pouze lidé, kteří jsou technicky úplně zdatní a já tím, že chodím i mezi seniory, chodíme do Lukáše a podobně, tak celá řada seniorů opravdu vítá to, že se může dozvědět tyto věci z televize, protože jsou to prostě staromilci a v tomto prostě je potřeba postupovat tak, aby všechny věkové vrstvy a sociální skupiny tu informovanost měly. Můžeme rozvíjet debatu na téma, jestli je to levné, nebo jestli je to drahé, ale je to jedna z věcí, která prostě slouží k informování, stejně jako by někdo mohl říct, že není nutné vydávat časopis z toho, když si to každý může přečíst na internetu, tak nebo zrušme noviny, protože je lepší podívat se rovnou ráno na iPad a podobně, ale je tady celá řada lidí, kteří tyto technologie nevyužívají, ať už z důvodu toho, že to nedokáží, nebo mají odpor a nechtějí. Takže z toho důvodu ano, tak tvrdošíně trváme na tom, aby i tento způsob informovanosti tady byl. Ohledně Ideatonu bych chtěl zmínit, že nebylo potřeba vyčleňovat finanční prostředky, protože vítězové, teď tuším toho posledního Ideatonu, s kterými jsem měl možnost jednat, chtějí uspořádat takové sousedské setkání, farmářský trh na pozemku před radnicí a tam nebudou potřeba ani na to žádné finanční prostředky mít v rozpočtu alokované v případě, že by formy Ideatonu pokračovaly, což v tuto chvíli ještě nevíme, zda to bude pokračovat, tak bychom to udělali rozpočtovým opatřením. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Já jenom bych chtěl okomentovat, on to zase souvisí s tím návrhem, který jsem dával na začátku, s tou vlastně absencí výborek. Já myslím, že jako teď ta diskuze k tomu rozpočtu, které je opravdu jako stěžejní a hudné téma, jako dobře dokládá tu absurditu situace, protože já tady jako cítím z ní strany možná jako pochopitelně trošku jako nevody směrem k nějakému dlouhému seznamu otázek, který tady máme, ale my vlastně jako tady diskutujeme o bratru jako půlmiliardovém jako rozpočtu pro 70 tisíc své město a je naprosto jako přirozené, že jako řadu otázek jako to vyvolává, ať už jako větších či menších a
to zastupitelstvo, jak vlastně jakoby potvrzuje i pan starosta tím, že říká odpovíme písemně, jako ani nemůže vlastně odpovědět všechny otázky, které k tomu máme. Takže chtěl bych vlastně jenom okomentovat, že ta situace je absurdní a i z tohohle důvodu dává smysl se o tak minimálně o tak závažné věci, jako rozpočet, opravdu jakoby bavit někde, možná v klidu, v menší pracovní skupině, a to je ale jako z mého pohledu ten výbor, který by k tomu měl fungovat. Děkuji, pane zastupiteli. Dále paní zastupitelka Horká. Děkuji. Já jsem se ještě chtěla zeptat ještě jednou, protože ten domov pro seniory, tam je teda 30 našich seniorů a my za to dáme teda 8 milionů plus ještě těch 5 milionů. A vlastně mi to připadá jako velký peníze na to, že se, já vím, že tam zájemců bylo 300 od ten pobyt, takže vlastně. A teď se to teda má představovat ještě částečně na LDNku, tam bude umístěno, budou tam i naši umístí, naši jako seniori nebo ne? Budou tam samozřejmě i naši seniori, pokud splní to, že budou potřeba, aby byli umístěni v LDNce. A zároveň bych chtěl říct, to je to nepochopení, ukázalo se jako velmi výhodné, když domov pro seniory zároveň bude splňovat ten parametr LDNky, a to z toho důvodu, že se může stát a často stává, nebo skoro vždycky stává, že senior, který je v domově pro seniory, tak odsud neodejde po svých, že by najednou byl na tom, že by byl mladší a zdravější a odešel domů, ale naopak je téměř 100% jistota, že se dostává do fáze, kdy už nemůže být v domově pro seniory a my ho nemůžeme, nechceme ho vyhodit někam jít do Motola nebo do Vinohradské nemocnice, ale chceme, aby zůstal v tom areálu a v tom objektu, akorát na jiném patře, protože tam již budou vybaveni na to, aby tam mohli poskytovat tyto služby. A chtěl bych říci, že pro městskou část to není žádným způsobem finančně náročné. Jde to v režii toho provozovatele, protože se ukázalo v rámci toho postupu a procesu, že to má smysl, že to má logiku. Takže to je ten důvod. Můžeme říkat, jestli je to drahé, nebo jestli je to levné ve smyslu toho pobytu obyvatel městské části tam. Ze smlouvy, která byla schválena, je to tak, že my dotujeme naše občany 8 miliony korun ročně, protože jinými slovy více si nemůžeme dovolit, více nemůžeme dávat na to, abychom naplnili našimi občany, kteří budou na tom sociálně, takže nemůžou si to dovolit, že budeme dotovat více. To rozpočet městské části tak, jak je koncipováno, jak je tady, neumožňuje, a proto je tam ta možnost, aby tam mohli být lidé, kteří zase splní to, aby mohli být domově pro seniory, ale zároveň mají na to, aby mohli zaplatit tu plnou cenu. Pan zastupitel Vaverka. Dobře, pane, ještě jenom stručně doplním ten původní dotaz. Když jsem se ptal na ty příjmy z úroků, které, když mi přijde, že těch 25 tisíc je asi polovina příjmu z úroků, které je jenom za měsíc leden. A ten dotaz je hlavně směřován na to, že vlastně když ty úroky, když ty příjmy nepřestřelíme, tak musíme zjistit to, že jsme nadměrnizovali příjmy, na ty jsou nižší. Ale můj dotaz směřuje hlavně k tomu, když ty příjmy zase výrazně odstřelíme, tak mi není jasné, co se stane s těma penězma, které vybereme navíc. Možná si to přelít, ale nepamatuji si, že by bylo v nějakých rozpočtových změnách opatření, které by počítalo s penězma, které jsme vybrali navíc. Takže pokud se pletu, tak jestli můžu klidně písemně seznam rozpočtových opatření z minulého roku, které vlastně navýšily rozpočet o tedy neočekávané příjmy třeba z úroků nebo z příjmů z nemovitých věcí, které ono de facto, když se tak nestíhá, tak to můžou být pěkná zlatka milionů. A ještě jeden dotaz, jenom taková víceméně neznalost. Když se podívám na rozpočtová opatření třeba 241 nebo 242, tak tady dochází k převodu, když si to kápu dobře, 4 milionů z minulého roku do současného roku, a není mi jasné, v které příjmové položce se tyto 4 miliony objevily. Děkuji. Já bych zase poprosil hodně vysvětlení úroku, respektive toho, kam pak ty peníze jdou, které vyděláme na úrocích pana tajemníka, s tím, že já vím samozřejmě, vím kam jdou, je to poměrně jednoduché, děkuji. Takže ještě jednou k úroku.
Když se podíváme do toho dokumentu, který má kolik 170 stránek, že se úroky skládají ze dvou částí. Úroky získané v rámci hlavní činnosti, to jsou ty, o kterých hovoříte vy, a pokud se podíváte do finančního plánu zdaňované činnosti, tak tam jsou úroky v rámci zdaňované činnosti, takže to jsou druhé úroky. Vezmete-li potom tyto dvoje úroky ve vztahu k tomu materiálu zhodnocování finančních prostředků, tak se dostanete k tomu číslu. Tak to je jedna věc. Druhá věc, co se s těmi finančními prostředky stane? S těmi finančními prostředky se nestane nic. Ty finanční prostředky jsou příjmy městské části a zůstávají na účtech městské části. Nedochází, ani se s nima nepočítá v rámci toho rozpočtu, že jsou spotřebovávány. Nejsou. V podstatě tvoří rezervu. A já se teďka tu třetí otázku ještě. Co se stane s úroky? Tvoří rezervu. Čím jsou úroky tvořeny? Jsou tvořeny úroky z hlavní činnosti a ze zdaňované činnosti. Tak to je... Jestli mohu dát třetí otázka, ta se týkala těch vlastně, jestli máme vlastně další bod, rozpočtové opatření, tak rozpočtové opatření 241 a 242 mluví o převodu 4 milionů do rozpočtu 2020. Tak já bych čekal, že tyto 4 miliony budou součástí toho rozpočtu jako příjmy a není jasné, v které položce by se... Ne, nikoli. My jsou ve finančním vypořádání, ty uvidíte v červnu v rámci závěrečného účtu a to co jsou tam ty v rámci rozpočtových opatření, jak jsou tam ty dvoje převody, tak předpokládám, že jsou to převody z, nebo respektive převody do fondu rezerv a rozvoje. Už tak mě upravte. Ano. A také tady bylo citováno panem starostou, dneska, když se hovořilo o fondech, že fond rezerv a rozvoje, že s tímto tento rozpočet nepočítá. Tyto finanční prostředky nejsou zahrnuty do rozpočtu, to znamená, že nejsou ani spotřebovávány rozpočtem. I proto se ten fond jmenuje Fond rezerv a rozvoje, proto kdyby byla nějaká finanční potřeba, tak je to další ze zdrojů městské části. Technicky pan zastupitel Loverka. Ano, bych to, ano, přes ty peníze přišly sice do fondu rezerv, ale je tady přímo uvedeno, že v roce 2020 jsou určeny na zajištění výdajů na položce 5166 na odboru kanceláře starosty, po případě na odboru kanceláře tajemníka. Takže se s tím jako počítá v tom novém rozpočtu, podle tady toho, jak já to chápu. Tak bych čekal, že to bude někde jako příjem. Ne, nepočítá. Může se s nimi počítat jako rezerva v odboru kanceláře starosty a v odboru kanceláře tajemníka. Jenom pro dokreslení, a to uvidíte, říkám, v tom závěrečném účtu, ty 2 miliony, to tady to vše bylo zmiňováno, a teďka nevím, jestli to byl pan Hrdlička nebo pan Kopecký, to už je jedno, to byly uspořené finanční prostředky v kanceláři pana tajemníka, a jinak ty 2 miliony to byly uspořené finanční prostředky u pana starosty a ty druhé to byly u tajemníka s tím, že se předpokládá, pokud by se nám třeba podařilo v letošním roce rozjet ještě tu uhlovou revitalizaci výtahů, tak by mohly sloužit třeba pro tyto účely. Děkuji, pan zastupitel Mucala. Dobrý den, já jsem teda původně k rozpočtu nechtěl nic říkat, nicméně když jsme se dostali k tomu domovu důchodců, tak bych něco zmínil. Na úvod bych chtěl pochválit to, jak je ten rozpočet udělaný a to, jak byl zveřejněn na webu s výzvou připomínkování veřejnosti. To považuji za jaksi kvalitní práci a já jsem se v tom orientoval velmi hezky a v tomto směru chci určitě pochválit. Padlo tady z vašich úst, že na investice a na nějaké investiční hrátky tu příliš prostoru není, velká část rozpočtu jsou provozní náklady. A já bych chtěl jenom říct, proč to vlastně je. Tady nějaké peníze na investice v minulosti byly a například v roce 2015 se tedy schválil ten domov důchodců. Ten stál 300 milionů.
Vy tady, paní Janě Horké, odpovídáte v tom smyslu, že vlastně ten provoz samozřejmě je drahý, nicméně ty seniori tam nějaký jsou, ty služby jsou potřeba a my si nemůžeme dovolit vlastně provoz celého toho domova a tak dále. To je samozřejmě pravda, jenom bych chtěl zmínit, že v době, kdy se rozhodovalo o investici do toho domova důchodců za 300 milionů, tak kromě toho, že se teda předem věděl, že ten dům se bude muset zbourat, tak se neříkalo, že to bude LDN. To je, já jenom chápu, že prostě čas doba se mění, ale je to za to potřeba tady zmínit. Investovala se velmi významná částka a když tady o tom zastupitelé rozhodovali, neměli nejmenší tušení, že více jak polovina kapacity toho domova pro seniory bude využívána jako LDN. Možná by se tady rozhodlo jinak, možná by ten model provozní vypadal jinak. Ono totiž, když se bavíme o těch investicích, má to není malá částka, jo? Znovu zopakuju, 300 milionů, a jestli je tam 30 seniorů z Prahy 13 a šlo to z rozpočtu Prahy 13, tak je určitě se na místě zamyslet, jestli vlastně, jak jsou efektivně ty prostředky nakládány ve prospěch občanů Prahy 13. Nemluvím o tom, že vlastně ty veřejné rozpočty v rámci celé Prahy se musí složit na ty sociální služby a vlastně bychom si neměli hrát takhle provičně a je dobře, že nějaká taková budova tady je, to ano. Ale když se bavíme o těch investicích, mělo by to tady určitě zaznít. Ještě k té LDN. Je to teda tak, že i na té LDN, kterou ze smlouvy o provozu, ten provozovatel staví on sám, městská část tam nemá, má rezervu pro domově pro seniory, ne v LDN, tak mně jde o to, jestli teda vlastně městská část má nějaký nárok na umístěvání seniorů i v té LDN, protože vy jste teda tady naznačil, máme kategorie prostě seniorů, někteří už opravdu potřebují vyšší stupeň péče, ano, a týká se to i seniorů Prahy 13. To je určitě dotaz, který by měl padnout. A protože už mluvím 3 minuty, tak bych vám dal prostor na odpověď. Takhle, zaprvé bych chtěl zmínit, že vy jste to i řekl, že ta situace se nějakým způsobem vyvíjí a my jsme nepostavili LDN. Pouze z domova pro seniory, který byl schválen, tak v jeho části bude umístěna LDN a nepřestavuje se to na LDN, jestli to myslíte takhle. Ta přestavba znamená, že se mění kliky na oknech, aby to splnilo nějaké parametry. To není nějaké stavební úpravy nebo něco takového, to jsou čistě technické úpravy, aby to, toto splňovalo. Městskou část to nestojí ani korunu a jeví se jako výhodné, aby tam byla i tato možnost. A samozřejmě, že je to plánováno i pro občany Prahy 13, když splní ty pravidla a parametry, které jsou dány lékaři, zákonem a podobně, to si nikdo nevymýšlí. Takže i toto je samozřejmě plánováno. Dále pan zastupitel Koudelka. Dobrý den. Předpokládám, že žádný obyvatel městské části se nemohl nevšimnout toho, že se nám tady v minulém měsíci objevila velká řada billboardů kolem silnic, které informovaly obyvatele o tom, že městská část obdržela cenu kvality. Já bych se v souvislosti s rozpočtem chtěl zeptat, kolik tahle billboardová kampaň stála a z jaké položky v rámci tohle schvalovaného rozpočtu to šlo. Děkuji. Dostali jsme cenu za společenskou odpovědnost, ne cenu kvality, to je jedna věc. A druhá věc, na tu cenu vám odpovíme taktéž písemně. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem ještě chtěla těm investicím se optat. To, co tady bylo otevřeno ohledně domova pro seniory, tak jsem chtěla zopakovat, že vlastně náš klub, který tady historicky působí, nikdy jako tuhle investici nepodporovala. Vlastně jsme kritizovali od počátku právě ten způsob realizace a vlastně ten vývoj, který to má, tak myslím si, že trochu potvrzuje ty naše počáteční obavy. Ale to, na co se chci zeptat, je, my tam vlastně teď, tím, že není ani jako programové prohlášení vlády, rady, tak vlastně nemáme nějaký jako vlastně přehled o tom,
co ještě vlastně chcete v tomto volebním období nějakým způsobem realizovat, jestli plánujete ještě nějaké investiční akce nebo ne. Na letošní rok to teda tak není. Nicméně, čili první otázka, plánují se ještě nějaké větší investice v tomto roce, v tomto volebním období? A druhá otázka je, my jako cítíme opravdu velkou potřebu a nedostatek bydlení, a to ve vlastnictví, vlastně nájemní bydlení. Myslíme si, že městská část by měla začít opravdu uvažovat o rozšiřování svého bytového fondu. A jedna z těch příležitostí, která tady je, je nějaké vyjednávání s investory, protože prostě městská část je rozvojovou částí, staví se tady, staví tady soukromí investoři. A my bychom viděli jako vhodnou cestu vlastně vyjednávání a případně o nakupování vlastně těch bytů, rozšiřování bytů, které by potom sloužily k užitku městské části. Ale nevidím tady vůbec tuhletu úvahu v tom rozpočtu, takže chci se optat, uvažujete vlastně o rozšiřování bytového fondu městské části? Mělo by to být vlastně, když tak zapracováno do rozpočtu. Takže moje otázka, protože tam teď jako investiční vlastně finance, zdroje na to vyčleněny nejsou. Děkuji. No, ale jste si v zásadě odpověděla, ty peníze vyčleněny nejsou, protože na to žádné peníze nejsou. A z jedné strany jste hovořila o tom, a zaznělo to tady, že jsme se chovali provinčně v tom, že jsme postavili domů pro seniory, a teď zase, jestli to dobře chápu, navrhujete, aby městská část stavěla byty. To je věc samozřejmě ještě finančně daleko, daleko náročnější. Proto mimo jedné vyjednáváme s hlavním městem Prahou o tom, aby hlavní město Praha vyčlenilo finanční prostředky, ať už formou družstevního bydlení či jiného způsobu bydlení, stavělo byty klidně na území městské části Praha 13, kde jsme připraveni poskytnout veškerou součinnost k tomu, aby ty projekty, které by se realizovaly, byly úspěšné a zároveň, abychom měli možnost i hovořit do toho, jací lidé budou umístěni v těch jednotlivých případných bytových domech, bytech a podobně. Ale tam o to více je tam důležité právě a role zejména hlavního města Prahy, případně státu, protože toto žádná městská část není svým způsobem schopna zrealizovat, snad tenkrát výjima historicky Prahy 1, která postavila nějaké hutní byty, mimo jiné z toho potom byl velký problém, ať už trestně právní nebo mediální. A zároveň, pokud existovaly v minulosti fondy ze Státního fondu rozvoje bydlení, tak my jsme zde postavili s tímto přispěním celé sídliště Rotavská vedle barák, ten výškový barák vedle radnice. Bohužel my do těchto fondů v tuto chvíli nemáme možnost vstoupit, respektive je to tak svázáno, že my nesplňujeme tyto parametry, ale snažíme se aktivně jednat s hlavním městem Prahou. V rozpočtu městské části to není, protože tak, jak je koncipován a jak jste ho viděla, forma příjmů a výdajů, tak to nastavené, ty peníze v tom rozpočtu nejsou, protože je nemáme. Paní zastupitelka Drahová. Vy jste mi teda vlastně odpověděl, že vlastně většinu těch volných investičních peněz, která městská část měla, tak už jsme utratili na právě ten soukromý domov pro seniory, který se dneska převádí na ADN-ku. Ale co se týče těch bytů, vy jste zmínil bytové družstvo Rotavská, to bych neuváděla jako dobrý příklad, protože tam vlastně, pokud vím, tak pobývaly takové sociální případy, jako byl pan premiér Paroubek. A potom, co se týče těch investičních akcí, tak jako to si myslím, že je vlastně důležité. Na to jste mi taky neodpověděl, jestli vaše rada v tomto volebním období ještě plánuje nějaké investiční akce, kromě takových těch provozních, jako vyměnění brát dveří, nová kuchyň a tak dále, které jako nějakým způsobem nechci
prostě znehodnocovat, ale jestli se plánuje ještě nějaká jiná investiční akce. Na ty byty jste mi tedy odpověděl, já jsem nemyslela, že by městská část stavěla byty, ale myslela jsem na to, že by odkupovala, vyjednávala s investory, kteří tady staví, tak, aby dostávala do své správy nějaké byty. Což je také finančně náročné a měli bychom uvažovat v přípravě rozpočtu o této variantě. Tak za prvé, s tímto, pokud vyjednáváme s soukromými investory, a to vyjednáváme zejména o příspěvku finančním městské části, a to z toho důvodu, že se nám to zdá transparentnější a průhlednější, než nějakým složitým matematickým modelem počítat, jestli nám má dát nebo dát k dispozici jeden byt, dva byty nebo 15 bytů, to za prvé. To přeci nemůže být součástí rozpočtu, co tam napíšu do toho rozpočtu, když nevím, kolik peněz se podaří vyjednat od soukromého investora. Zároveň tímto jsem i apeloval a apeluji na hlavní město Prahu, aby dala jednotný model, jakým způsobem to dělat. Protože vždycky, když vyjednáváte se soukromým investorem, tak se dostáváte na velmi tenký led tím, kde vlastně je ta hranice mezi tím, jestli ho ve uvozovkách vydíráte, nebo jestli je to naprosto průhledné a transparentní. Jak určíte, jestli cena a příspěvek za metr čtvereční bytu je taková a taková v Praze 1, a taková v Praze 10 a taková na Praze 7. To je věc velmi komplikovaná a doposud ji nikdo nevymyslel a nedá se zahrnout v žádném případě ani do rozpočtu. A důrazně bych se ohradil proti tomu, že domov pro seniory je soukromý domov pro seniory, že jsme udělali pro nějakou soukromou firmu. Proti tomu se chci prostě důrazně ohradit, protože my jsme pouze vysoutěžili nájemce, který to tam provozuje. Nezřídili jsme zvláštní sociální odbor, který by provozoval domov pro seniory na Praze 13, tady z radnice, ale jevilo se jako výhodnější udělat to formou nájmu. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já rozumím tomu, že se tady nedali zodpovědět všechny otázky, které jsem měl. Nicméně já bez těch odpovědí nejsem schopný zodpovědně hlasovat o tom rozpočtu, proto bych tady měl návrh na pozměňovací návrhy k tomu rozpočtu. Týkají se přesunutí finančních prostředků společných v kapitolách kanceláře starosty a místostarostů pana Zemana a Zeleného na neinvestiční transfery občanských sdružení v oblasti kulturních, tělovýchovných a sportovních činností, čímž by se ty dotace navýšily ze současných 600 tisíc, které jsou spočtovány na 760 tisíc. A dále se jedná o přesun peněz z prostředků TV13 v druhé polovině roku, kdy už nebude smlouva s TV13. Na platy pedagogických pracovníků základní školy na Praze 13, což by dělalo nějaké 3 miliony 80 tisíc a bylo by to při současném počtu 454 pedagogických pracovníků, by to vycházelo na 1130 měsíčného pedagogického pracovníka. Děkuji, toto je hlasovatelný návrh, dále pan zastupitel Nucala. A jenom tomu mému důchodcu bych doplnil, není to nájem, je to pacht. To je docela zásadní rozdíl i z hlediska toho jakoby majetkového. Kdo to zná, tak to pochopí. Kliky, na ty kliky, jak jste říkal, tak to je 5 milionů. Určitě mi vysvětlíte, proč to tak není. Teď jsou tam tedy nějaké prostředky na tu přeměnu, pak tam dokonce byl cirka milion jenom na převzetí té stavby. Co je jakoby jediný, co, když se člověk zamyslí nad tím harmonogramem, když se to v roce 2018 odvíjalo a teď se to vlastně až dodatečně mění s nějakými dodatečnými náklady, tak jako ano, doba se měnila na Praze 13, ten čas plyne jaksi velmi rychle, překvapivě. A pak ještě, protože už nebyl mít prostor k rozpočtu, tak bych jenom rychle chtěl poznamenat, že rezerva na krizová opatření je 1 milion stejně jako v roce 2019. Kdyby se ten rozpočet snažil být akurátní, tak jak by podle základních rozpočtových principů měl být, tak by asi měla být ta částka větší. Svým způsobem se to může týkat i té investiční rezervy. Určitě budou dostatečné náklady na sanitizaci škol, mateřských škol a tak dále. A co se týče, už tady na začátku padlo z mnoha úst
náklady na konzultační služby od advokátních kanceláří. Bránci jsou drahý, já tomu rozumím. Zvláštní je, že provoz a investice, i když investice v tomto případě spíš jakoby v úvozovkách, že jo, jsou na stejné hodnotě, to je 1 milion. A jenom bych chtěl upozornit, co jsem to tady v minulosti zmiňoval, když jsem zadával do kontrolnímu výboru, aby tyto smlouvy zkontroloval, bohužel jste to neschválili z nějakého důvodu, že by se měl vždycky přesně rozlišovat, kdy ty smlouvy jsou potřeba, když máme svoje vlastní zaměstnance správným vzděláním a kdy ne. Týká se to především správných řízení. Tam, kde advokáti zastupují městskou část ve správných řízení, tam můžou být tyto náklady zbytečně vynaloženy. Tak, děkuji za pozornost. Děkuji, já než nechám reagovat k těm 5 milionům domova pro seniory, tak bych reagoval na těch 6 milionů na ty právní služby, to říkám, a analýze to je na celý úřad. A chtěl bych jenom po ilustraci říct, jenom pro porovnání, hlavní město Praha, přestože má obrovský právní odbor, tak má vyčleněno v rozpočtu hlavního města 120 milionů korun na tyto doplňkové právní služby. To je jenom pro ilustraci, takže mě jsme stejným metrem. Já nevím, jestli je to hodně nebo málo, ale asi to pan primátor taky potřebuje a já to respektuju. Děkuju. Pan tajemník. Já bych jenom pár vět k tomu domovu pro seniory. Prosím vás, to je tak jednoduchá záležitost. Existuje koncesionářská smlouva. V té smlouvě, byť je velice rozsáhlá, je to všechno napsáno. Platba za toho jednoho člověka je měsíčně 39 250 korun. Sám ten člověk si platí plus minus až do výše 11 700. Městská část přispívá na ta rezervovaná lůžka, kterých je 30, zhruba 20 000 korun na lůžko a občana, což je dohromady těch 7,2 miliony korun, dohromady v rozpočtu 8 milionů. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, pan starosta to tady řekl, těch 5 milionů zase my, jako zadavatele jsme z koncesionářské smlouvy povinni s koncesionářem vypracovat desetiletý plán investic. Tento plán byl vypracován, tento plán byl sumarizován, tento plán ukazuje na potřebu 5 milionů korun, jak tady zaznělo z úst pana starosty, na období 10 let. A toto číslo se dostalo do návrhu rozpočtu. A teďka tento plán v podstatě s námi půjde těch 10 let. Není to investice pro rok 2020. Dobré dopoledne, dámy a pánové, tak já přebírám na chvíličku vedení tohoto zasedání. Hlásí se technicky pan zastupitel Mucela, prosím. Jenom já jsem tu smlouvu samozřejmě viděl a není nějak rozsáhlá. Já jsem samozřejmě reagoval na základě té smlouvy. A pokud máte na mysli, že tyto investice takzvané, je ten facility management z té smlouvy? Ne. Facility management je úplně jiná záležitost. Pak se ale nebavíme o investičním plánu, protože ten člověk to má v pachtu. Z mého pohledu myslím, že to bylo zapovězeno dostatečně, ale... Nemám tomu komentář. Dále nevidím, že by se hlásil někdo zastupitelů, takže tam vidím v pozadí, hlásí se pan ex-zastupitel, nyní občan, pan Zeman, tak poprosím. Děkuji. Dobrý den. Pár poznámek návrhu rozpočtu na letošní rok městské části Praha 13. První je, že rozpočet dal hudne, základní rozpočet 409 milionů korun. Příjmy jsou nedostatečné zjevně, je otázka, co s tím dělat, protože ty vlastní příjmy jsou velice nízké, ne pár procent, když to řeknu hodně zjednodušeně. Obor sociální péče, on tam má jednotka absolutní pokles asi 2 miliony korun, ale co je horší, ale když to ještě předměr asi asumujeme na ty občany v tom novým domů pro seniory, tak pak je to obrovský propad a teď nevím teda, tam se jaký činnosti všechny mají být omezený, který se dosud konali. Obávám se, to bude dost. Nenašel
našel jsem tam, možná jsem špatně hledal, těch zhruba 5-6 milionů korun příjmu za ten pacht od toho provozovatele domu pro seniory. Tam se teda, jaký si tam je, nebo a pokud tak, kde to je. Odboru školství je bohužel pokles o 10 milionů korun, taky špatné. Detektávají, kde jsou investice, ale ty klesají o 15 milionů korun, ale věci potřeby školy víc. Další pospávací se s tím úplně 13 milionů korun, je právě to teda v investicích jenom. A 10 milionů, co směl taky investiční rezerva, což taky není moc dobré, ale budiš. No, jsou rezervy ve výdajích, moc ne, já to moc rád vím, že byl změněte vysoký počet volných zastupitelů a že otázka té sporné televize rozhlasu, protože to je asi 6 milionů. Je tam jedna, aspoň v latvijských verzi, jedna drobná chyba, mateřská škola Janského. Vlastně 80 je tam dolepsaná jako klauzula, zřejmě po staru. To asi všechno. Děkuji. Děkuji. Na všechno vám bude odpovězeno písemně a odbor sociálních služeb odpoví samozřejmě jenom v té dikci, co mu umožňuje zákon a GDPR. Tak, děkuji. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Poslední poznámka pravděpodobně k rozpočtu. Asi jsem to uvedl trošku i v tomhle svém předchozím vstupu. Vlastně tím, jak my jsme se dostali v tomto chvíli do situace, kdy máme hlasovat o rozpočtu, ke kterému bychom potřebovali dovysvětlit řadu otázek, na které vlastně bude odpovězeno písemně a předpokládám, že no, každopádně ty odpovědi dostaneme až poté, co bude odhlasováno, tak jak říkám, jako je to jako z mého pohledu úplně absurdní situace. Já chápu, že možná by vám vyhovovalo, kdyby to všechno mohlo proběhnout pere rolam, protože ty hlasy pro to odhlasování vlastně jako stejně je jasné, že koalice k dispozici má, ale z mého pohledu tímhletím vlastně jako popíráme a legitimizujeme ten smysl toho zastupitelstva, kdy tady prostě sedí 35 lidí, které reprezentují různé skupiny občanů, různé zájmy a samozřejmě všichni hlasují za všechny občany. Jak říkám, v okamžiku, kdy my nemáme k dispozici mnohdy zásadní odpovědi na otázky, které se týkají rozpočtu, je pochopitelné, že z tohle důvodu nemůžeme rozpočet podpořit. Děkuji, tak v tuto chvíli končím rozpravu a máme pouze jeden hlasovatelný pozměňovací návrh a ten je k rozpočtu městské části. Pozměňovací návrh rozpočtu pro rok 2020 bys příloha hlasovat odděleně o bodech 1 až 7. Jedná se o přesunutí finančních prostředků z pojištění v kapitolách kanceláře starosty a místo starostů na neinvestiční transfery a občanských sdružení. Dále se jedná o přesunutí peněz prostředků na TV13 v druhé polovině roku na platy pedagogických pracovníků základních a mateřských škol. Jenom bych k tomu dodal, že platy, byť to zní hezky a snažíte se o krásný populismus, tak platy základních a mateřských škol určuje vláda a ministerstvo školství. Takže i kdybychom to chtěli technicky přesunout na platy, tak to nejde, ale přesto muselo by to být formou smluv, odměn a podobných věcí, ale to jenom pro frustraci, proč se s tímto návrhem nestotožním. Nicméně budeme o něm hlasovat po zaznění zvukového signálu o tomto pozměňující návrhu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 14, zdrželo se 9, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o rozpočtu tak, jak byl navržen radou městské části. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 20, 11 proti, zdrželi se 4, pan kolega Drábek se hlásí.
Takže bude v zápise hlasoval pro. Děkuji. Bodem číslo 2. Střednědobý výhled rozpočtu městské části Praha 13 na roky 2021 a 2025. Všimněte si prosím, ten výhled pracuje s tím, že nepočítáme s příjmy z prodejů technologických celků v těch dalších letech, to znamená, dochází tam ke snížení těch příjmů, to byly jednorázové příjmy z prodejů technologických celků, takže v tuto chvíli na další léta tam nejsou, protože nebudou, byly to mimořádné příjmy, tak proto je koncipován ten rozpočtový výhled reálně bez těchto finančních prostředků. Teď nám rozpravu k tomuto výhledu. Pan zastupitel Verka. Já bych chtěl se poděkovat panu tajemníkovi za vysvětlení, že příjmy podle toho bodu, který máme projednávat, zhodnocení peněžních prostředků městské části jsou v jiné kapitole. A jenom bych měl jako drobný dotaz, který tam dáme dotaz, ale jaký komentář k tomuto bodu, když se týká daně z nemovitosti, bude mi přijde, jakoby, no, že když vlastně předpokládáme, že od roku 2020 do roku 2025 předpokládáme nižší příjem z daně z nemovitých věcí, než který byl v roce 2019, tak jistě mi to přijde jako trochu. Není to sice moc, je to nějaké 2 miliony za rok 2019, ale stejně mi přijde lepší jako počítat s něčím reálným. Chápu ten jako argument, že příjmy z úroku jsou silně nevyspytatelné, ale přijde mi, že daň z nemovitosti se dá počítat, že asi nebude klesat snad. Nechám odpovědět pana tajemníka, děkuji. Já už jsem to tady dneska jednou nakousl. Existuje metodika magistrátu a vy vidíte v těch příjmech, prosím vás. My do příjmů, když se podíváte v kapitole, respektive třídě 4, že, a když se podíváte do letošního rozpočtu, je tam 244 milion a zeptáte se mě, proč ve výhledu je 234. Je to podle metodiky magistrátu, že my se vždycky musíme, děláme-li něco dopředu, vracet do roku nazpět. Jinými slovy, já nemůžu pro období následujících 5 let použít od magistrátu v podstatě avizované příjmy. Toto je metodika, je to technická záležitost a v podstatě takto to dopadlo i do daně z nemovitosti, že já jsem tam klidně mohl v uvozovkách dát 37 plus 12, to je to, o co se nám ta daň navýší. Děkuji. Dále do rozpravy nikdo se nehlásí, čili končím rozpravu, budeme hlasovat o rozpočtovém, střednědobém rozpočtovém výhledu městské části po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 25, nikdo proti, zdrželo se 10. Děkuji. Bodem číslo 3 jsou rozpočtové změny za měsíc prosinec roku 2019, kdy navýšení rozpočtu dochází výši 11 970 000. Jsou to právě ty neočekávané příjmy, případně přesuny, které budou nutné udělat operativně z důvodu chodu městské části. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych ještě komentář těm změnám v tom rozpočtu, když jste četl tu přílohu, tak tam bylo napsáno, že by se jednalo o účelovou dotaci k těm platům učitelům, takže to by nebylo jako nějaký jen tak splezivo, ale bylo by to, co jste říkal vlastně potom o tom uzavření těch smluv, ale to jenom, abych to pořád nepovedl. A teďka k tomuto bodu. Na straně 12 změna číslo 196. Tam jde 150 tisíc dotací ze sportu a kultury Davide kanceláře starosty pro veřejné akce. Tak jsem se chtěl zeptat, na jaké veřejné akce to teda šlo, s tím, že mě zaráží, že vlastně v rozpočtu je opět těch 600 tisíc na ty dotace s komentářem, že vlastně ty peníze jsou omezené a že musíme nějak přerozdělovat, tak bych se chtěl zeptat, proč zrovna tady odsud pokrajujeme, když vlastně ty peníze nám tam chybí už tak jako tak díky.
Je to z toho důvodu, že vytváříme pro jednotlivé sekretariáty, tím myslím ne sekretariáty na nákup pohoštění, ale sekretariáty místostarostů i starosty na jednotlivé neplánované akce pro veřejnost, které se konají v průběhu roku a ty jsou následně vyúčtovány. To, které akce to byly, tak vám dodáme písemně, já to teď z hlavy vám to neřeknu. Třeba pohádkový les, který probíhal v centrálním parku nebo čarodějnice a podobně, tyhle věci jsou z toho placeny. Pan zastupitel Vaverka. Já ještě jenom opravdu velmi stručně, vlastně teď ten bod už byl tady také, na kousmu je to ty rozpočtové opatření 241 a 242, kde by mi bylo vysvětleno, že vlastně ty 2x2 miliony skončí v rezervách, ale opravdu já vstávám minimálně v tom, co jsem si stáhnul ty podklady na tom místě pro zastupitelé, tak jako potom tam mám opravdu vysvětleně napsáno, že tyto finanční prostředky jsou v roce 2020 určeny na zajištění výdajů na položce 5166 na odboru kanceláře starosty, popřípadě otevřené položky odboru kanceláře tajemníka. Takže pokud to tomu tak není, tak možná příště ty tabulky dělat tak, aby odpovídaly skutečnosti. Děkuji. Dále do rozpravy hlásí se někdo? Nehlásí, končím rozpravu k tomuto bodu. Budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, 0 proti, 11 se zdrželo. Děkuji. Bodem číslo 4 je informace o výsledku zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13. Tak, jak zde vždy předkládáme, jsou zde tabulky, kde je přesně vidět zhodnocení na úrocích. Proto mimo jiné tam i dochází k přesunům mezi jednotlivými bankovními ústavy, případně přesmlouvávání těch jednotlivých smluv, abychom pokud možno na úrocích získávali co možná nejvíce, protože ta situace se mění velmi často a domnívám se, že v souvislosti i s tou situací, která se děje teď, může docházet ke změnám ještě jiným, neříkám, že větším nebo dramatičtějším, ale jiným. Do rozpravy, kterou otevírám, se hlásí pan zastupitel Vaverka. Já doufám, že dneska to asi vstupně mě poslední dotaz, jenom taky jako zvídavý, když jsem kouknul na tu běžnou tabulku za rok 2019, tak mě zaujala výrazně vyšší položka v březnu u PP banky. A jestli takový dotaz, jestli tady buď to překlep, nebo jestli jakoby, co se tam, proč ta položka je více méně místo 100 000 v únoru 760 000 v březnu, tak nevím, jestli to není překlep, nebo jestli, co se tam, proč ta položka je výrazně vyšší než ostatní. Ne, ta položka je naprosto validní, protože já každý měsíc, když sestavuju úročení, tak si ho také kontroluji. A došel jsem k závěru, že PPFK úročila chybně a byla to oprava úroku. Takže ta položka je naprosto validní. Tak, děkuji za odpověď. Otevírám, nebo uzavírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí. Budeme o tomto bodu hlasovat. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 5 je žádost o účelovou finanční dotaci na zabezpečení kultury v Praze 13 v roce 2020. Ten materiál zní trošku možná komplikovaně, nicméně je dotace na rok pro kulturní dům Mlejn, vychází to z víceletého grantu, nebo teda nevychází, jsou to jednotlivé žádosti, původně předtím byly víceleté granty, kde se jenom to opisovalo a rozdělovalo do jednotlivých let. Tím, že došlo ke změně ve zřizovací listině, tak dochází k tomu každoročně. Chtěl bych říci, že je to stejné jako minulý ta částka, ale ne jako třeba v letech 2006, kde, jak jsme si to vytahovali, tak tady došlo skutečně v tom poměru k razantní úspoře, protože je to zhruba poloviční kulturní dům Mlejn, někdy v roce 2006 dostává něco kolem 6 milionů korun,
ten jsme na této finanční částce a je to právě z důvodu toho, že chceme i podporovat kulturní a jiné činnosti, které jsou ne tak ekonomicky výhodné a lukrativní. Na druhou stranu, tím, že jsme kulturní dům Mlejn rekonstruovali v minulosti, tak proto došlo k úspoře zase na straně energií. Proto ta částka proti tomu roku 2006 je razantně nižší, protože tenkrát se tam skutečně topilo pánu bohu do oken, když to tak řeknu. To je asi na úvod tohoto materiálu, otevírám rozpravu. Děkuji. Pardon, omlouvám se, pan zastupitel Hanečka, pan Zeman mě tady neustále ruší a popichuje. Já mám jenom technický dotaz k tomu, možná směrem panu tajemníkovi, jakým způsobem vlastně jako dochází k tomu transferu té dotace, nevím teda, jestli co se týče těch úroků, pokud jsou záporné, tak asi to vlastně nedává smysl, ale jestli třeba nelze přesouvat tu dotaci po kvartálech a tím pádem jako do té doby vlastně ty peníze zhodnocovat společně s ostatními a s rezervou. Jakým způsobem vlastně dochází k tomu transferu a zda není možná ho případně rozdělit a do té doby vlastně využít? Ten transfer je tak, že oni dostanou jednorázově, jednoročně ty finanční prostředky a následně hospodaří s tím a následně ty finanční prostředky vyúčtují a samozřejmě mají tam auditní zprávu a všechny tyto věci, aby to probíhalo v souladu se zákonem. A zároveň oni musí počítat s tím, že ty peníze dostanou a že s nimi můžou hospodařit, protože kdyby se nedalo predikovat to, že tato finanční částka jim nebude alokována, tak oni nemůžou nasmlouvávat jednotlivé akce v zásadě. Jo. Vy máte, když chcete prostě dělat country večer nějaké kapely, tak nemůžete bez těch finančních prostředků úplně jako fungovat a na listopad to nasmlouvávat a podobně, takže tam prostě je i potřeba to dělat takhle. Bohužel teď to nejde, já jsem se vždycky přikláněl k tomu víceletému financování, ale je to takto jednoročně, protože je to změnou toho statutu, aby to bylo v souladu s novým zákonem nebo s tím, jak to muselo být. Ještě pan zastupitel Hrdlička technicky. Tak jsem to ani nemyslel, předpokládal jsem, že i ten můj návrh by znamenal, že vlastně kulturní dům může počítat s tím, že ty peníze v tom objemu toho roku dostane. Šlo fakticky jenom o návrh technického transferu, který by byl postupný. Odpoví ještě pan zastupitel místostarosta Zeman. Děkuji. Vzhledem k tomu, problém je v tom, že se jedná o ta ekonomika tohoto zařízení je více zdrojová. A mnoho zdrojů, to znamená z různých grantů jiných, ať už se jedná o Evropskou unii nebo Ministerstvo kultury, nebo o soukromé subjekty, prostě skutečně je to velmi poměrně hodně zdrojové, je to variabilní, tak bývá vázáno na vlastní ekonomiku, respektive na vlastní hospodaření, to znamená ty peníze v nějakém objemu musí existovat, aby potom přispěli i ty ostatní, protože takhle to zkrátka chodí a zejména z Evropské unie je to vyžadová, pokud jsem informován. To předfinancování. Pan zastupitel Krejčí. Dobré odpoledne, já mám jenom doplňující dotaz k tomu celému. Já jsem žádal o nějaké doplňující podklady stran finančního výboru k této účelové dotaci. Bohužel jsem jich jako nedostal, nevím, jestli pan Pastrňák obdržel můj e-mail k těmhle věcem, ale to je jedno. Moje otázka zní, je to zpět otázka na příslušného radního, který to má v gesci, jestli vůbec jako vlastně máme jako městská část možnost nějakým způsobem ovlivnit dramaturgii, případně nějaký plán představení toho kulturního domu, protože přijde mi, že ta nabídka, dejme tomu těch večerních programů, kde je podle mého názoru velký potenciál k nějakým vyšším tržbám, ta nabídka těch večerních programů je menší než ta nabídka, dejme tomu, já nevím, kroužku pro děti a tak. Tak jestli je možnost nějakým způsobem tady to ovlivnit, aby ten program v těch večerních hodinách, kdy ta možnost těch tržb je vyšší, byl nějakým způsobem rozšířen, nebo jestli vůbec tady k tomu máme možnost ovlivnit.
prosím pana zástupce Zemana. Děkuji, já vám rozumím, tento názor je relevantní, samozřejmě neberu to jako, že by to bylo něco špatného, nicméně chci říct jednu věc, že uznal si věci, protože shodou okolností jsem ten dům kdysi dávno léta řídil a zabývám se jako kulturou celoživotně, tak můžu říct, že co člověk, to názor. To znamená, je problém na bázi, jaké vlastně formovat tu dramaturgii. Je to standardně zodpovědnost ředitele toho zařízení a skutečně z praxe vím, že kdybychom se pustili do diskuze, co je lepší a co je horší, tak se vlastně nikam nedopídíme. Nicméně ještě bych chtěl dodat, že tím, že se transformoval z příspěvkové organizace, která byla v době, kdy jsem ten dům řídil, tak tam samozřejmě bylo lze tu organizaci jakýmsi způsobem řídit či ovládat, řekněme, ze strany toho zřizovatele. Nyní jsme pouhým zakladatelem, to zařízení má svoji právní subjektivitu a bylo by to velmi obtížné. Je to zhruba stejné, jako když ministerstvo kultury by chtělo zasahovat, teď to trošičku nadsazuji do té dramaturgie Národního divadla. Analogie, mimo jiné jsem působil jako předseda dozorčí rady obecního domu a tehdy by taky bylo asi zvláštní, kdyby ze strany magistrátu, respektive tehdejšího příslušného radního, docházelo k ovlivňování dramaturgie toho, co a jak se má dělat. Je to v kompetenci ředitele. Myslím, že paní ředitelka bohužel tady samozřejmě není, ale nebránila by se případným podnětům, když si ji oslovíte, tak případným podnětům nebo nějakým námětům. Snažíme se tady v tom smyslu být střící i veřejnosti. Má to i na svých webových stránkách a ty podněty v zásadě za to určitě přivítá a případně vám vysvětlí, z jakého důvodu některé ty typy programů třeba nelze zařadit nebo není vhodné zařadit, nebo já to teďka nechci definovat, že nevhodné, ale prostě má to nějakou strukturu, ale v žádném případě, ani kdybychom tu možnost měli, tak si myslím, že já osobně, byť se cítím k tomu dostatečně povolán, ale určitě bych toho cenzora fakt nechtěl dělat. A to nemyslím, že by se do té role pasoval. Myslím si, že na bázi normální běžné diskuse se tohle to dá nějakým způsobem průběžně ovlivňovat. Děkuji. Ještě technicky pan zastupitel Krejčí. Jsem chtěl doplnit, nemyslel jsem to samozřejmě tak, že by se to nějak politizovalo, prostě ten program, to je vždycky špatný kulturní instituce a a priori spíš mi šlo o to, že tam máme vlastně lidi z úřadu ve správní radě, kteří by tady to třeba mohli uvolnit a mohli by zatlačit na to, aby ten večerní kulturní program byl bohatší, protože z něho ty prostředky primárně asi plynou. Ještě pan místostarosta? Ano, samozřejmě, že správní rada ve své podstatě může tímto způsobem trošku ovlivňovat, nicméně právě na bázi diskuze při jednání správní rady je toto zdůvodňováno a ty podněty nějakým způsobem paní ředitelka je schopna sdělit té správní radě, co a proč nějakým způsobem dělá. A jak říkáte vy, že by šlo program obohatit, tak vy budete mít pocit, že by ho šlo obohatit nějakým způsobem. Váš kolega sedící naproti nebo vedle vás může mít teoreticky jiný postoj a opět se vracím k tomu, co jsem říkal původně, že ta koncentralita v tom prostě ty podněty nějakým způsobem sdělit vedení toho kulturního domu nebo případně předsedovi správní rady, ale vždycky je to lepší přes ten praktický orgán, kdy ta správní rada skutečně spíš, abych z praxe, protože jsem v některých správních radách seděl, spíš skutečně řeší to, aby všechno probíhalo správně, aby bylo pořádku chod toho zařízení a zodpovědnost, řekněme, programovou standardně v těchto těch zařízeních, ať už se jedná o divadla nebo o galerie, mývá ředitel. Pak, když samozřejmě dojde k nějaké obecné nespokojenosti nebo k nějaké situaci, kdy je zkrátka jednoznačně evidentní, že ten ředitel nezvládá tu funkci nebo nezvládá tu práci, jak se přistupuje, to formou píše toho, že se odvolá ředitel nebo že dojde k nějakým personálním zásahu nebo k nějaké modifikaci, to znamená, že ten ředitel je vyzván k tomu, aby napravil nějaké věci. Zatím těch podnětů, a musím z praxe říct, že ani z veřejnosti není tak, že by byly hromady mailů, že něco děláme špatně, ale naopak mám pocit, nebo že něco dělá to zařízení špatně, mám pocit i na základě toho, že pravidelně konzultuju s paní ředitelkou, tak mám pocit, že ta stavba těch pořadů je nějakým způsobem vyrovnaná, adekvátní potřeba občanů, ale samozřejmě nikdy se nezavděčíte všem, za to vám ručím, zejména v kultuře, že tam co člověk to názor a o kultuře, respektive o jak víme,
se v zásadě nediskutuje, což je citát, takže, ale děkuju za to, za to připomínku a za možnost to tady obšírně vysvětlit. Děkuji, já se omlouvám, prosím vás, já nehraju tady hry na tom telefonu, ale s krizovým štábem něco koordinujeme a tak, jo, že omlouvám se někdy, že nejsem úplně pozorný. Pan zastupitel Mucela. To člověk, to názor, tak já bych řekl svůj názor a bude to vysoce osobní a subjektivní příspěvek. Já jsem k vám na místo starostu chodil do kytarové školy. Petr mě tehdy naučil na kytaru a do dneška vlastně je to jedna ze schopností, které jako v životě strašně moc využívám a mám z toho obrovskou radost. Nevím, jestli něco takového tam dneska v tom lejně je. Mívali jsme tam tehdy koncerty před tou rekonstrukcí. Naše gymnázium tam dělalo festival, byly tam divadla, byly tam zároveň technoparty, překvapivé hip-hopové koncerty. Jasně, mluvím o kultuře pro mladý, teď nemluvím o kultuře pro ty nejmenší a pro maminky s dětmi, kteří tam chodí teď na nějaký ty kroužky. To je jako prostě jiný segment. Nicméně, je to kulturní dům v městské části, nejsme možná zřizovatel, ale prostě my tam posíláme peníze a jakkoliv chápu, protože to nemám politizovaný, tak určitě bych od vás čekal, vy jste teda byl ředitel tedy a teď jste místo starosta, že minimálně nějakým způsobem formou jaksi konzultace, obyčejný dohody lidský, do toho máte možnost zasáhnout a nějakým způsobem to ovlivnit. Myslím si, že tam prostě potenciál je, i když ta budova prostě z hlediska nějakých subkultur, který my jsme tehdy jakoby třeba vyznávali za našich mladých let, tak už je jakoby nepoužitelná. No, to vy asi jako víte. A možná jsou tam nějaký nahrávací studia, nevím, jestli je může veřejnost používat, ale vnímám to spíš jako trochu tělocvičnou. Nicméně ten prostor pro tu diversifikaci tam asi je a měli bychom se velmi trošku pokusit. A od vás bych čekal, a že se to vlastně stane, protože za vás ten mail byl podle mě super. Já děkuji, já bych tady nedat, děkuji a samozřejmě si pamatuju, že jsme spolu byli v kontaktu a bylo to fajn. Já bych tady nerad zdržoval zastupitele touto diskuzi, ale rád vám odpovím. Ono, když jsem tam já pracoval, posledně to řídil, tak to bylo v 90. letech, kdy poprvé vlastně jsme měli možnost nabírat zkušenosti nějaký, že jsme vyjížděli do zahraničí, navštěvali jsme, nebo sami jsme studovali jako lektoři v zahraničí, v Americe a tak dále. A tehdy tady to školství bylo velice špatné, neexistovala vlastně škola, nebo byla je škola konzervatoř, ale zdaleka nebyla otevřena všem žánrům, tak jak je tomu dneska, na konzervatoři státní se takovéhle věci neučili vůbec, takže tehdy vznikl v mé hlavě nápad na tu rokovou školu, která byla ve své době populární, my dojížděli tam i lektoři ze zahraničí, některý mý kolegové z Ameriky a tak dále, byli jako externí spolupracovníci, byla to docela hezká doba, na kterou rád vzpomínám, nicméně ta doba se mezi tím šíleně změnila. My jsme, jestli si dobře vzpomínáte, tak jsme dokonce tam razili to, že jsme učili teorii hudební v angličtině, protože noty všechny byly v angličtině, takže jsme se snažili bez ohledu na to, abychom tam měli nějaké jazykové přednášky, tak lidem vysvětlovat, že prostě když se nenaučí elementární hudební nauku v angličtině, tak pak jim to k ničemu nebude, protože si nepřečtou jedinou odbornou knížku a tak dále. Snažili jsme se tu metodiku dělat tak, aby to bavilo mladí lidi, aby jsme nezatěžovali zbytečnou teorii a tak dále, a to už možná zatřeba do detailu. Ta doba je bohužel jiná. Dneska požadavek mládeže je modifikovaný jiný. Já bych chtěl říct jednu věc. Skutečně funguje tam soutěž. Máte pravdu, velmi obeznámen svou činností. Jsem dalek tomu to ovlivňovat, protože jsem tady byl historicky, to vy jste tady dávno nebyli jako zastupitel nebo většina z vás. Jsem tady byl napaden kdysi dávno, že jsem si pro sebe zrekonstruoval kulturák a bylo mi to ze strany některých tehdy opozičních zastupitelů znechucen takovým způsobem, že vám můžu říct, že ani zadarmo jsem tam od té doby nevzal kytaru do ruky. Byť jsem tam dělal běžně koncerty, samozřejmě bez nároku na honorář do té doby. A jelikož profesionálně hraju do dneška, tak by to pro mě problém nebyl, ale neudělám to, protože se nehodlám vystavit tomu, že jsem si sám pro sebe vytvořil kulturní středisko. Takže to moje jakési odproštění se od té problematiky, kterou jsem žil XY vlastně desítek, přes 10 let, tak je dáno zejména tímhle důvodem. A abych nerazil právě, protože jsem profesionální umělec s původním povoláním, tak abych nerazil jaksi svůj subjektivní pohled na věc. Takže nechám té věci průběh a samozřejmě, že s
Spíš mě zajímá to, jestli to spektrum, to širší spektrum toho zařízení je nějakým způsobem dodrženo. Z praxe vím, že tam probíhá soutěž mladých kapel, tak jak to bývalo za mě. Samozřejmě je to o něco komornější, protože je menší zájem. Ta roková škola v jakési podobě pokračuje, učí se tam kytara, učí se tam bicí nástroje, basa. Samozřejmě zase opět není to tak, jak to bylo za nás. A hlavní důvod, proč je, že svět se zkrátka propojil, jestli se to teď během třeba několika týdnů změní, to já neumím posoudit, nicméně lidi každopádně učí se anglicky od začátku, to znamená, jakmile trošku někdo má nějaký povědomí, získá nějaký elementární vzdělání, tak vyrazí do ciziny. Není problém dneska vystudovat školu kdekoliv ve světě, když jste úspěšní, tak dokonce i na bázi grantu, nebo třeba k tomu nějaký velký ekonomický zázemí. Čili je to dost radikální situace a z mé strany vlastně je to trošku škoda, ale já tady jsem proto, abych razil spíš takovou tu variabilitu a tu komplexnost toho, a ne abych tam subjektivně nadále promítal svoje představy a svoje názory. Ale ano, máte pravdu, že ten posun tady nějakým způsobem je za to zodpovědná paní ředitelka vedení toho zařízení, a jak říkám, jak už jsem říkal tady kolegovi, určitě se nebráníme tomu, když někdo přijde s nějakým námětem a v zásadě za to bude mít vymyšlený proces, který by tam šel udělat tak, aby tam zkrátka nějak přišli lidi. To, že ty pořady nejsou výdělečné, to vyplývá mimo jiné z toho provozního grantu, a můžu vám říct, že ten provozní grant je opravdu jenom dílčí částka, z který se ten provoz dělá, protože rozhodně by to nestačilo. A mimo jiné tam došlo k radikálním úsporným opatřením, že tam v podstatě spoustu lidí, kteří jsou tam na dohody na různý zkrácený pracovní úvazky, a hodně se šetří. Takže asi toliko. Je to, jak jste řekl sám názor, já vlastně sdílím váš názor v tuto chvíli, ale bohužel není mým úkolem tady prosazovat radikálně svůj názor, a spíš přihlížet k tomu, aby to celé bylo nějakým způsobem doširoka. Tak se omlouvám, že jsem tady trošku na pokud tady kolegy, na které si velmi dobře pamatuju a rád, tak že jsem tady trošku zabřezat. Jinými slovy, kdyby to bylo podle pana místostarosty, tak je tam prostě jazzová kytara 7 dní v týdnu večer, takže my ho držíme zkrátka. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo, já jenom ještě posunu tu diskusi nebo svoji připomínku do jiné roviny. Hodně jsme se tady bavili o té dramaturgii a o tom obsahu. Konkrétně třeba to moje očekávání směrem ke správní radě, nebo případně máme to gesčnímu radnímu by bylo. A teď se přiznám, neznám ty detaily, ale když já se vlastně jako laický pohledem podívám na ten program, který ve Vlejně je, tak vlastně vidím jako 3-4 malé jednotky zaplněných večerů. A neřeším, jestli jsou zaplněné cymbálovkou nebo rokovou hudbou. Ale já bych vlastně jako očekával, že my jako hospodáři, který nějakým způsobem dotujeme tu organizaci, tak budeme jakoby víc vlastně jako tlačit na to, aby se tam ty večery vyplňovaly. A to je vlastně jakoby můj dotaz, jestli jako v rámci té správní rady nějaký vlastně jako pak nějaká aktivita v tomto směru probíhá. Pan místostarosta. Ono je to tak, že vy vidíte program pro veřejnost, nicméně ten dům slouží hodně spolkům a různým aktivitám. Tam se dělají školní akademie, dělají se tam různá setkání, já nevím, seniorů třeba, takže tam v podstatě je denní program. Někdy to samozřejmě nejde udělat večer, a to teď mluvím z praxe, protože to se řeší úklidy, třeba přestavby. Když máte jeden večer program nějakého typu, tak druhý den na to, abyste zvládnul přestavbu a mohl udělat program jiného typu, tak se to technicky třeba zvládnout nedá, takže tam večer třeba není nic. Ale to, že není programu napsán pořád, to neznamená, že ten kulturák spí. Tam jsou kurzy, mimo jiné se tam pořádají kurzy kde čeho, je tam spoustu různých edukačních aktivit a spoustu, ale zejména, ať se to týká tady spolkového domu, nebo který podléhá toto zařízení, anebo teda přímo zařízení jako Mlejna, jako toho domu, tak tam jsou právě ty aktivity, které jsou nasmlouvované. A nejsou, můžu vám od vás ubezpečit, se nejedná o komerční pronájmy, a jestli, tak jednou za čas, a to bylo i konec konců v době, kdy jsem tam já řediteloval, že jednou za čas se tam udělala nějaká prodejní akce, což dneska už předpokládám, že není ani aktuální, protože už
když nejde, tak se spopularizovali, takže si to nikdo netroufne vzít do baráku, ale tehdy to byla vítaná jaksi ekonomická iniciativa, která pomohla potom uspořádat něco, co v zásadě bylo rovnou druhé. Jsme věděli, že to bude prodělečné. Ale opravdu je to tak, že to, co vy vidíte v tom programu, ať už na internetu, nebo na tištěném médiu, nebo na našich webových stránkách, nebo na stránkách Mlejna, tak to je opravdu jenom to, kam vlastně se prodávají lístky, když to řeknu. Ale těch desítky jiných aktivit, ty tam samozřejmě nejsou, protože to jsou aktivity, které jsou vlastně zavřené pro ty abonenty a pro ty lidi, kteří se toho účastní. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Děkuji. No, já si myslím, že jeden z problémů, který vlastně tady i z toho vyplývá, nebo který tu zaznívá, je, že vlastně jeden majitel na městskou část nestačí. On plní nějaký funkce a zároveň samozřejmě v té městské části jsou jako další potřeby. Takže vlastně to, co tady řekl kolega Mucala, tak samozřejmě takhle jako těch mladých dnešních prostě těm jejich potřebám prostě současný mají neodpovídá. Takže moje otázka je, protože když se podíváme na třeba obdobné městské části, což teda já považuji v Praze Prahu 11 a Prahu 14, tak tam jako ta místní kultura a ta nabídka, ta diverzita je mnohem větší. No. A chtěla jsem říct tady jeden příklad, jako který asi všichni, teda většina z nás zná, ale který prostě by mi přišlo fajn, kdyby něco takového mohlo vzniknout i tady, z kotelny na Černém mostě vzniklo centrum Plechárna, které funguje jako sociální kulturní centrum, je to alternativní prostě prostor. A podle mého to není ani drahý, jo? Nebo ve srovnání, já nevím, s domovem pro seniory. Jo? Takže i ta otázka, která se týká toho rozpočtu a nějakých jako představ, jako šla bych touto cestou, myslím si, že něco jako Plechárna na Praze 13 chybí. Já bych s vámi souhlasil, ale ono je o to, že tady je trošku jiná situace. Tento břeh Vltavy je zásobován ne centrálně teplem, ale je zásobován přes plynové kotelny, které spravuje společnost Veolia. A na rozdíl od druhé strany Vltavy, kde bylo možné těch kotelen se zbavit nebo je nějakým způsobem pronajmout, tak na této straně Vltavy to možné není. Dokonce shodou okolností jednal jsem s ředitelem firmy Veolia o nějaké možnosti už v minulosti. Technologie dneska umožňují to, aby ty blokové kotelny byly dneska mnohem menší, než tenkrát, když se stavěly, tak jak se stavěly. Ale oni si tam vždycky chtějí nechat věcné břemeno a oni tu nepředají do správy městské části, dokonce ani hlavního města, protože je to... Takže zrovna tohle z toho v těchto zařízeních u nás možné není, ale paradoxně s vámi souhlasím, že něco takového svým způsobem chybí. Máme tady nízkoprahové kluby, podobné záležitosti, to samozřejmě ano, ale záležitosti třeba i tohoto typu tady chybí, ale nemáme vytipováno, nevíme o tom, že by něco takového zde bylo v nějakém objektu, který je v majetku městské části, případně v majetku hlavního města, že je to možné. Ještě bych poprosil pana kolegu Zemana. No, samozřejmě, že ty alternativní kluby byly úžasné a my bychom to určitě podpořili, ale už v době, kdy já jsem byl ředitelem, tak jsme si důkladně vytipovali, ale skutečně důkladně jsme si vytipovali, dokonce jsem jezdil i jednat se soukromými subjekty, zdali by bylo možné něco takového udělat za nějakých rozumných podmínek a právě proto, aby to se to neprodařilo, aby to mělo nějakou aspoň jakýsi ekonomický rámec a skutečně to vlastně nebylo kde udělat. Včetně toho, že jsme tehdy objížděli všechny centra, včetně toho centra na Ohradě, kde by přišlo, že vyloženě chybí, tam byl rozestavěný kulturní dům, ale ta dostava by stála strašný peníze, nebylo to zásadně technicky možné. A to, co říkal pan starosta v souvislosti s nějakou hotelem, nebo nejde jenom o hotel, my jsme prověřovali úplně všechno. Tam je totiž problém, že tato speciálně alternativní kultura, kterou já bych velmi podporoval, tak je problém trošku s účností. To znamená, tam, kde se dá udělat nízkoprahový klub, někde v zásadě za to v nějaký kočárkárně nebo někde v nějakém prostoru, který je třeba v blízkosti obydlí nebo v blízkosti nějakého jiného zařízení,
tak tohle to v případě takových alternativních prostorů nejde. Opravdu ne. Jestli přijde někdo a řekne, že je někde nějaký prostor, který je za jakýchsi solidních ekonomických podmínek, tak aby se to dalo případně nějakou dotací nebo nějakým grantem pokrýt, tak já budu první, kdo to bude razit a udělám pro to všechno. Ale obávám se, že skutečně ani v rámci té nové výstavby ničemu takovým nedochází, proto jsme, já osobně apeloval na projektanty spolu s paní ředitelkou základní městské školy, na projektanty, kteří pracují na koncepci, to je na magistrátní koncepci té zástavby toho prostoru před radnicí, kde má svá základní městská škola, tak jsme razili tézy, aby tam byla skutečně konzertní síň, aby tam byla možnost teoreticky nějakého performování venku, v rámci toho, tedy toho areálu, s tím, že paní ředitelka se ani při té diskuzi se mnou, ani s těmi architekty nebránila tomu, že by samozřejmě za jistých podmínek se to dalo otevřít nejenom, protože už na základní hudební školách se dneska neučí jenom vážná hudba, takže i tam by něco podobného se dalo asi udělat. Samozřejmě, že to nebude v úvozovkách uvolněný zvěřinec, jako by to byl, tak jak by se nám všem možná líbilo v těch kotelnách nebo někde v nějakém takovémhle nezávislém prostoru, ale bohužel vážně o žádném nevím, jestli někoho z vás, a to teď se obracím na všechny zastupitele, tady bych velmi přivítal jakoukoliv součinnost a budu tomu nápomocen, pokud to bude jenom trošičku mít nějaký ekonomický rámec a bude to financovatelné. Děkuji, ještě technicky paní zastupitel Dadrhová. Tak já děkuju, tady jsme teda ve shodě, vlastně to jsem chtěla taky říct, že jsem nemyslela jenom kotelny a určitě je možné jako o tom přemýšlet a to, co jsem chtěla říci, možná i přemýšlet s okolními městskými částmi, které prostě sousedí s Prahou 13, jako třeba Praha 5, nebo protože jako některé pozemky jsou úplně na okraji těch městských částí a i tam by se třeba mohlo něco najít. Ale beru to, jako, že můžeme o tom takhle přemýšlet a v tomhle stromu jsme teda jako ve shodě. Děkuji, takže končím rozpravu, není žádný doplňující návrh nebo protinávrh, takže budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu o původně předloženém materiálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji, návrh byl přijat. Dalším věcí, projednávanou vždy a samozřejmě s obsáhlou diskuzí investiční účelové dotace na rozvoj sportu a kulturu, školství, zdravotnictví a sociální oblast. Tam je HC KERT a Czech Photo Center. HC KERT je to 970 tisíc na doplnění těch mantinelů, tak aby bylo možné hrát tam extraligu, již třikrát HC KERT vyhrál extraligu a mimo jiné tady se ukazuje, vůbec to nemyslím nijak útočně, že právě proto, že moc nefunguje magistrátní komise na rozvoj nebo rozdělování financí na sport, tak tyto finanční prostředky, které dáváme my, jsou pro mě velmi důležité. Mimo jiné z toho důvodu, že zaznamenávám, že vždycky chcete, abychom vymysleli nějaký systém a podobně, takže systém, který byl vytvořen na magistrátě v minulém volebním období, tak všichni členové toho výboru jsou šetření nebo obžalování nebo podobně. Já netvrdím, že to dělali správně nebo špatně, jenom říkám, že tam jsou napříč politickým spektrem kvůli rozdělování peněz, čili hlavní město, pokud já vím, tak mnoho peněz v tuto chvíli na tyto aktivity nerozdává. A dále Czech Photo Center, tam se jedná o to, že bychom dali Czech Photo Centru dotaci, za kterou oni koupí tabule, které tam byly v minulosti umístěny. Právě tam byla výstava ohledně výročí 17. listopadu a podobně. Takže aby to mohlo probíhat celoročně, aby to bylo stále umístění, tak to jsou finanční prostředky, které bychom na toto chtěli poskytnout. Samozřejmě budou zase docházet v průběhu. Už mám zase na stole nějaké žádosti. Zaznamenal jsem, že je zde snaha
nějakým způsobem ten systém, který mu třeba vy říkáte nesystém, to znamená každý, kdo si požádá, dostane o to, co si požádal, tak nějakým způsobem destabilizovat, aby se to dozvěděli všichni i mimo městskou část a hlásili se sportovci nebo subjekty úplně odjinud, které zde nemají sídlo, ale s tím já samozřejmě nic neudělám. V tuto chvíli postupujeme tak, jak postupujeme, a je to zatím, co vím od sportovců a i od jiných subjektů, jedno z mála peněz, která se jim podaří a daří získávat mimo zdrojově a jinak, než to bylo v minulosti, protože to samé ministerstvo školství nerozděluje téměř nic, protože tam je všichni šetřej a mají proběhnout soudy a podobně, takže téměř všechno je stopnuté a Národní agentura sportu ještě nefunguje. Tak, to na úvod, otevírám rozpravu, pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Jak jste už říkal, my tady pravidelně máme výhry k tomto způsobu rozdělování peněz. Zmiňoval jste i ty problémové kontrolové komisy, magistrátu z minulého volebního období. My tady už přece máme nějaké grantové řízení, ty jsme v rozpočtu teda schvalovali těch 600 000. A zajímalo mě teda, proč nemůžeme navýšit tuto částku o tyto peníze, které vlastně jdou mimo ten systém, přičemž vlastně je vždycky zmíněno v tom rozpočtu, že těch peněz na ten oficiální grantovou cestu je málo. Každý rok se ta částka ponižuje na konci roku těch 150 000 a převádí se, takže je ještě menší ve skutečnosti, než je rozpočtovaná. A vlastně ty žadatelé o ty granty samozřejmě můžou dostat vždycky v plnou výši, nebo se ani nedostane samozřejmě vůbec, protože byli vybráni jiní, to je v pořádku. Ale vlastně to je oficiální cesta, kterou my promujeme, ukazujeme ji všude, mluvíme o ní. Tak mě zajímalo, proč nemůžeme zároveň stejně veřejně ukázat, že tady máme i ten jiný způsob rozdělování, který vlastně, pokud jsem to správně pochopil, podle těch slov, tak se nezavazuje ty žadatele k žádné potom následné kontrole, kontrolování těch, využívání těch financí. My vlastně nemáme nic proti těm jednotlivým žadatelům tady v tomhletom vytěle těch účelových finančních dotací, a naopak, až samozřejmě na nějaký vzácný výjimky my podporujeme to, že jako městská část můžeme dávat na tyto kulturní, sportovní a vzdělávací akce peníze. Děkuji, já odpovím zase, jako odpovídám vždycky, a je to stále dokola. Tady tyto finanční prostředky, za prvé, my nevíme nikdy, kolik přesně těch peněz dostaneme z hlavního města. Mimo jiné, teď už se zase připravuje nová vyhláška, v zásadě jmenuje se to zrušení hazardu, respektive kasín a podobných zařízení, s tím, že tyto finanční prostředky budou a způsobí výpadek mimo jiné hlavnímu městu ve výši zhruba 1 miliarda korun. Každá politická reprezentace, která vždycky nastoupí, tak první, co chce zrušit, je prostituce, potom hazard, a je to, jsem to mnohokrát zažil, a netvrdím, že je to špatně. Tvrdím jenom, že se připravíme o finanční prostředky právě na tyto účely, a to ze znalostí věci, protože nevím, jestli víte, ale herní a kasínová lobby už si mnou ruce, že v Praze teda dobře nic nebude, tím pádem městské části nebudou mít nic na tyhle ty peníze, protože například na odpočívadle v Rudné bývalý hotel Atol, asi jste zaznamenali, jak se tam horečně staví, tak tam by mělo být jedno z obrovských kasín, které bude mimo Prahu. Na podzim už je tam plánovan nějaký obrovský pokrový turnaj a už teď máme signály, že z Butovic jsou plánovány non-stop šatly a autobusy, které budou ty lidi tam vozit. Ono to s tím možná souvisí a nesouvisí, to je jenom jako apel taky na to, aby jsme tam si zachovali zdravý rozum napříč politickým spektrem. Takže domnívám se, že Rudná bude jedno z nejbohatších středočeských měst vůbec. Starosta Rudné se směje, mě si ruce,
my jako hlavní město, nebo my jako městská část, potažmo hlavní město, plníme nějaké programové prohlášení, kde se tomu všichni směl. Jsou informace o tom, že neúplně takový čestní podnikatelé, nebudu je jmenovat, skupují některé pozemky kolem Prahy právě, aby tam takováto zařízení vybudovali. A to souvisí s tím, že tady jsou nějaké finanční prostředky, které městská část dostává, proto já jsem dlouhodobě i s kolegy byl proti takzvané nulové toleranci, protože ono vám to vždycky někde vybují, říkám, teď to asi pravděpodobně vybují v té Rumí, což je odsaď kousek a rozhodně nám to nevyřeší sociálně patologický jevy typu gamblerství. To jsou právě ty finanční prostředky, které v minulosti jsme vždycky dostávali od hlavního města. Nikdy to nebylo garantované, nikdy to nebylo, že jsme dopředu věděli, na co to může jít, proto jsme to nezapojovali do toho grantového systému. Proto rozhodujeme ad hoc o těch finančních prostředcích, protože vždycky jednou za čtvrt roku, za půl roku zasedne zastupitelstvo hlavního města a řekne, tolik a tolik peněz vám z toho dáme. V minulosti to bylo tak, že peníze dostávaly pouze ty městské části, které ten hazard a kasína na své městské části připustili. Pak se to změnilo, že všichni dostávají bez ohledu na to, jestli mají nebo nemají nulovou toleranci. Takže i proto se nedá dopředu predikovat, kolik peněz bude a na co je dostaneme. Pak jsou tam samozřejmě hlavním městem striktně dány parametry, na základě kterých to můžeme rozhodovat. A proto já říkám, že rozhodujeme tak, v zásadě, kdo si požádá, ten dostane. A netvrdím, pro Boha, já netvrdím, že je to správně. Já nemám patent na rozum v tomhle tom. Umím si představit možná, že by to mohlo být nějak líp. Ale máme dokonce ústní doporučení, myslím, olympijského výboru, že na to vytvořit systém dost dobře nejde, protože systém typu, jestli je to dostatečně dobrý nebo špatný sport, jestli je tam dost dětí nebo není dost dětí, jestli je to v zájmu nebo v nezájmu společnosti a podobně. Velmi těžko se dělá nějaké bodové hodnocení na tohle sto. Takže to je asi ode mě odpověď a možná vlastně další doplnění tohoto materiálu by bylo poměrně obšírné. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já se budu věnovat té dotaci pro Czech Photo Center ve výši 250 tisíc na nákup těch stojanů. Mě tam zaujalo, vlastně milně by se člověk mohl domnívat, že se jedná o Czech Press Photo, což je všechny prospěšná společnost, obecně prospěšná společnost, abych byl přesný, ale Czech Photo Center je SROčko. Je to tedy podnikatelský subjekt, má ve své činnosti nájem nemovitostí, takže jestli to chápu dobře, my jsme za 250 tisíc koupili stojany, které tato společnost následně bude jako příkladu pronajímat nebo je využívat jiným způsobem k vlastnímu zisku. Samozřejmě předtím je využije tedy, jestli jsem to pochopil, na výstavu zde na 13, ale následně si s ním vlastně může dělat, co chce a bude to její majetek. A jak jsem říkal, asi se mi úplně nelíbí kupovat z peněz města podnikatelskému subjektu ten daný subjekt nebo tu danou věc, se kterou pak může podnikat a mít zisk. Takže tohle se mi tam úplně nezdá. Děkuji. Já jenom bych zareagoval, to tam možná je v tom materiálu. Mělo by to být pevně spojené se zemí, to znamená, mělo by to být v tom prostoru toho Trifota, s tím, že oni byly dvě varianty. Jedna varianta, původní vlastně verbální žádost byla, jestli my jako městská část bychom nekoupili tyto stojany, nenechali si je v našem majetku, nějakým způsobem je tam neumístili a sami si je neobhospodařovali s tím, že oni by nám tam k tomu něco dodávali. Pro nás je to logisticky daleko náročnější operace tohohle z toho, než jim dát finanční prostředky, že oni to nakoupějí a oni s tím budou nějakým způsobem disponovat přímo v tom místě, tam, kde to je to čistě logistika, takhle, jak ta žádost přišla a jak oni to navrhují,
protože původní žádost byla, že my bychom to nakoupili a potom bychom to vždycky po výstavě někam odmontovali a dali to tady do radnice, do třetího suterénu a podobně, což se nám úplně nezdálo, protože ta možnost, tak jak jsme měli možnost třeba vidět tu výstavu toho 17. listopadu, co tam byla, tak nám se to zdá jako dobrý, jo. V zásadě ta věc, jako principiálně dobrý, protože si myslíme, že to může tu lokalitu tam ozvláštnit, já fakt nedokážu vyloučit. Jako, byť snad ve smlouvě to bude, že tam nebude komerčně něco jako typu pozvánka do kasína, nebo něco takového. A my to skutečně myšlení tak, aby to ozvláštnilo ten prostor, protože mimo jiné třeba v minulosti se nám nepodařilo na tom prostoru nad těma garážema, my jsme žádali TSK, dali jsme jim to do stavebního povolení, že tam má být rozčleněný ten horní prostor, že tam má být jiná barevnost těch asfaltů a podobně. Oni to nedodrželi a bohužel vypadá to, jak to vypadá, je to prostě obrovská asfaltová plocha. Čili myslíme se, že tohle by mohlo ozvláštnit a že by to mělo být dobrý. Já za sebe říkám, že rozhodně tu nevnímám tak, že tady nějaké privátní společnosti, za kterou samozřejmě můžeme říct, to asi všichni víme, tak je to společnost Trigema, která prostě má to Czech Press Photo a nějakým způsobem tam prostě v tom místě podniká, tak je snaha zkulturnit a zlepšit to místo, ale samozřejmě můžou na to být dva názory i v tom, že jako to nebude úplně ono. Jo? Tady je ta žádost. Já se sám přiznám, že jsem takový jako mírně v váškách nebo to, ale myslím si, spíš převažuje to, že si myslím, že by to bylo dobře. No. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji a budu krátce reagovat. Nejsem proti zkulturnit tu oblast, samozřejmě to jsme zajedno, předpokládám, ale ta smlouva je vzorová. To znamená, že by to, co jste teďka řekl, to ukotvení nastálo na tom místě, to, že to bude nějakým způsobem na tom v podstatě participovat městská část, to by tam mělo být ukotveno za mě v té smlouvě a pak můžu říct, že i za mě je to v podstatě v pořádku a děkuju. Já děkuji, já s váma souhlasím a myslím si, že by bylo dobré na základě usnesení, a za to fakt děkuju, doplnit, že to bude, že ty strojeny tam budou umístěny na stálo, oni si vyřídí všechny ty povolovačky a tyhle ty věci a plus tam nebude věci typu komerčního rázu a podporující rasu a tyhle, jo, odporující těmhle s těm věcem, to bych poprosil o LP, jestli by to tam mohlo nějakým způsobem doplnit a v případě, že by toto oni nebyli ochotní nebo schopni uzavřít, tak samozřejmě by ty peníze nedostali. Tady jsem připravený takhle o tom hlasovat s tímhle doplněním, který bude precizováno z hlediska práva České republiky. Petr Zeman. No já nevím, jestli to tady zazněl, protože jsem tady chvilku nebyl. Tam je docela důležité to, že v rámci toho, co jak mě to bylo prezentováno, tak oni hlavně se budou starat o to, aby z hlediska vandalu a z hlediska údržby a úklidu v tom místě, což si taky myslím, že by mohlo být v té smlouvě doplněný. Protože já jsem se zejména bránil tomu, aby to městská část měla majetku, protože tyhle ty věci ze zkušenosti jsou velmi napadnutelné a napadaný. Když to řeknu někud lidově, tak každý idiot, který jde okolo a má něco pod čepicí, tak si tím potřebuje do toho prašit nebo se na to vyčůrat. A rozhodně jsem nehodlal zapojovat úředníky do toho, aby uklízeli něco, co v zásadě okrašuje prostor, ale realizuje to subjekt, který tam má tu galerii. Takže jsem dostal o to, aby tam byla i zakotvená. Já fakt nevím, jestli to v té smlouvě je nebo není, protože přiznám se, že jsem ji nějak úplně nestudoval. A mělo by to tam, myslím, být stejně tak jako ten náš návrh ohledně toho, co jste říkal předtím. Takže i to jsem považoval za důležité, že oni si ten prostor prostě vezmou za svůj z hlediska uklidu a z hlediska toho, aby to bylo v pořádku. Jestli ještě někdo poškodí, tak v jejich vlastním zájmu bude to dát zase zpátky do pořádku a nemít tam nějaký nepořádek před tou vlastně jejími provozovanou galerií. Takže taky s vámi vlastně souhlasím s tomhle určitě. Tak já jenom přelezu asi k další mikrofon. Pan kolega Pastrňák se nás... Dobrý den, já jenom technicky, vážené kolegyně a kolegové, já jsem chtěl upozornit na to, že tato firma, která tu žádost podala, tak byla vyzvána na to, že ty peníze v podstatě budou poskytnuty až
doloží to, že má vlastně pronajatý ten pozemek. Protože bez toho se jim to vlastně nedá vůbec jako vyplatit, protože to závisí na tom, že budou mít pronajatý pozemek a pak je to naprosto všechno v pořádku. Dobře, děkuji. Pan zastupitel Hrdlička, prosím. Já jsem chtěl ještě doplnit. Vlastně chtěl jsem se zeptat, dneska tady nemáme asi za legislativní odbory nikoho, ale já vlastně jako nevím, je de jure v pořádku, že my dáváme dotaci společnosti, která má jako je to SRO a má předně podnikání, pronájem, prodej nebytových prostor. Je to opravdu jako legitimní otázka mě jako zastupitele, který má případně jako rozhodnout o tom. A jestli můžeme, to je jedna věc možná. A druhá věc, asi chápu teď po tom, co tady zaznělo z vaší strany, že jsou jako i nějaké nevýhody toho mít to ve svém vlastnictví, protože já jsem původně přicházel s návrhem, proč to teda neuděláme tak, že městská část to má ve svém vlastnictví a tím pádem si to může řídit. A tím spíš, pokud by to bylo tak, že to zůstává ve vlastnictví toho Czech Photo Center, je podle mě jako klíčové si naprosto přesně vymezit, kdo vlastně bude ovlivňovat to, co se tam bude jakoby vystavovat. Protože mi přijde jako absurdní, aby my jsme vlastně jako zaplatili ještě z tohohle grantu soukromníkovi 15 panelů, na který on nám vlastně říká, jako, že nám udělá tady nějakou výstavu a potom vlastně si na to může dělat, co chce. Takže asi bych to neomezoval, možná jsem špatně pochopil, jak pan starosta říkal na to, že tam nesmí být nějaké konfliktní věci, ale asi možná jako vymezit to přesně, že my ten, kdo to bude moci ovlivňovat. Je hodně otázek v tomhle směru. Kdyby je de jure, můžeme-li SRO dát dotaci, druhá opravdu předtím, než bych pro to hlasoval, bych chtěl vidět opravdu detailní smlouvu, která by měla zohledňovat to, jakým způsobem se bude ovlivňovat to, co je vlastně na tom celu veřejné. No tak tu smlouvu na místě asi neupravíme, já bych samozřejmě proto, abychom dali do zápisu to, že ty připomínky, na kterých jsme se doposud stotožňovali, tak aby tam do té smlouvy byly zakomponovány, z čeho bude vyplývat, že tam zakomponovány budou. Za legislativní odbor je tady pan magistr Prošek, nicméně pokud se nemýlím, tak tu smlouvu uzavíráme s tou galerií. Jestliže je to galerie, tak má samozřejmě, musí mít po popisu galerijní činnost, to znamená, že tam rozhodně nebude pouze obchod, já nevím, já jsem neviděl, já se neustruji nikoho, takže jsem neviděl jejich statut. Nicméně, jestliže někdo provozuje galerii a vybírá za to peníze, tak to nemůže dělat na základě toho, že má developerskou firmu. Pan magistr se mě možná opraví, takže a domnívám se, že pokud se jedná o činnost, a to pan magistr potom upřesní, pokud se jedná o činnost nekomerční, o činnost kulturní, tak samozřejmě si myslím, že bez ohledu na to, o jaký subjekt se jedná, se jen tak jako to dáváme různým typům spolků, které mají různou právní subjektivitu, tak to z mého hlediska asi jde, ale já bych se vrátil ještě k tomu, co jste říkal, že ty věci, které tady zazněly, na kterých nevidím kontroverzi, tak si myslím, že si můžeme tady na místě říct v rámci toho hlasování, že podle toho, jak budou zápise, se do té smlouvy prostě zařadí. A ještě jedně prosím doplní pan magistr Prošek. Dobrý den, prosím vás pěkně, co se týče dotací eventuálních zdrojů, tak tady v tomto případě ten žadatel ani by nejste vázáni tím, kde má sídlo podnikání nebo působnosti a nehraje ani roli, prosím vás, jestli ta dotace bude zužitkována na území městské části Praha 13 nebo kdekoliv jinde. Ano? Takže to absolutně není zákonně omezeno. Ano? To byla jedna věc. A druhá věc, to, že bude provozovat jakousi galerie, to není vázána podnikatelská činnost, takže tam za to, na to není zapotřebí vystavovat speciální nějaký živnostnický povolení. Tak, teď tady po konzultacích skutečně jsme připraveni na základě toho usnesení zapracovat tam všechny ty podněty, protože nikdo nestojí o tom, aby to bylo vnímáno, že prostě je to nějaká komerční věc. Myslíme si, že tu lokalitu to zkulturní a zapracujeme ty podněty do smlouvy a nedostanou ty peníze dřív, dokud nepodepíšou smlouvu s těma zapracovanýma podnětama, tak jak tady bylo zmíněno. Paní zastupitelka Drahová.
Já souhlasím s tím, že vlastně mít tam nějaké panely může být přínos pro to místo, který to vylepší. Ale myslím si, že by tady mělo zaznít to, že vlastně ta galerie je provozovaná Rigemu, je to vlastně, je to SRO a vlastníkem toho vlastně je tam přímá vazba na Rigemu jako jednoho prostě z největších developerů tady v městské části. Tím to neříkám jako nějak hanlivě, protože si myslím, že mně se některé jejich projekty, které oni tady realizovali, líbí. Ale druhá věc je, že předpokládám, že právě protože Trigema tady v tom území působí, tak vlastně má z městské části prostě dost značný profit a vlastně bych očekávala, že v rámci své společenské odpovědnosti to nějakým způsobem tomu místu vrací. Jeden ze způsobů, jak to vrací, je, že třeba právě investuje do té galerie nebo investuje právě do zlepšování těch veřejných prostranství. Takže moje otázka je, jestli máme vlastně podporovat vůbec takhle, tak touto formou jako nějaký takovýhle soukromý subjekt. Když už se ty peníze rozdělují, tak právě ty podnikatelské aktivity, když tohle z toho uznávám, není podnikatelská aktivita. Ale očekávala bych, že ten takto bohatá firma prostě to bude v rámci své společenské odpovědnosti třeba řešit. Druhá věc je výše toho příspěvku. No. Protože mně přijde, že my vlastně nerozdělujeme tolik, jako když jsme se tady bavili před chvílí, kolik se prostě investuje na, kolik jde vlastně na podporu různých spolků tady administrativně náročný a dáváme jim prostě 30 tisíc. A potom prostě tady dáme jako na panely soukromí firmy 250 tisíc, to je půlka toho, co my dáváme prostě na volnočasové aktivity, prostě tady různých, já nevím, scoutů, nebo opakuju pořád, ale prostě ochotnických nějakých divadelních souborů nebo sdružení seniorů. Prostě když to všechno načteme, tak je to půlka toho. Jo. Takže mně to přijde jako různý nepoměr a jeden z těch důvodů, proč jsme to právě všechno chtěli hodit do jednoho pytle, aby bylo opravdu nějak srovnatelné, aby jsme, jako jsme si řekli, které ty aktivity jsou opravdu pro městskou část důležitý, který chceme podpořit. Třeba teď jsme se tady shodli na tom, že bychom tady chtěli mít parkárnu, na tom jsme prostě, jako, na to je potřeba nějaký peníze, nějak to iniciovat. Budeme to mít, když to dáváme tu na nějaký plavecký klub, tu prostě na tyhle ty panely. Takže já vlastně s tím opravdu nesouhlasím, ne, že bych to Trigemě nepřála, nebo tý obchodí, tý galerii, ale myslím si, že vzhledem k tomu, co rozdělujeme jako městská část, tak je to vlastně neúměrně moc. Co se týče tadyhle vlastně toho té druhé sportovní dotace, tak špatně se to odhaduje, mě vůbec nespochybňuji jejich jako prospěšnost, jo. Ale upřímně řečeno je to skoro milion, no. Je to skoro milion, je to víc, než dáváme všem ostatním dohromady, já nevím, z toho podkladového materiálu vlastně nevím přesně, jaká je, jestli, jak moc je to vlastně zapotřebí. Ale co jsem chtěla ještě říci, je, pan starosta říkal, že je obtížné nastavit nějaká ta kritéria. Já si myslím, že obtížné to určitě je, ale ta praxe v různých městských částech, u různých nadací je, protože samozřejmě městská část Praha 13 je jediná, která rozděluje veřejné peníze. No. A chybí tady nějak jako si říct přesně, co bychom chtěli a mít aspoň, aby jako vyhodnocovat ten přínos prostě pro tu lokalitu, přesně i z hlediska toho, jakým způsobem to ty místní lidi využívají. Takže za mě, pokud bych asi doporučovala i oddělené hlasování, bych navrhla oddělené hlasování, protože pokud já můžu říct teda za sebe, tak pro mě je stále přijatelnější, i když to s tom nevhodném prostě režimu, ta sportovní dotace, než ty panely. Děkuji, já jenom do toho vstoupím. Přínos, hodnocení přínosu, to je právě to, co je absolutně neměřitelné, protože každý to vidíme úplně jinak. Já nevím, jestli má komunitní centrum větší přínos než kytarová škola nebo fotbalový klub. To prostě to vyhodnocení je velmi subjektivní. Nicméně,
Pokud to stavíte tak, já nejsem ochoten nést politický náklady za trigemu, to vám říkám na rovinu. Takže pokud to stavíte tak, že vlastně bohatý zlý developer trigema, který tady chce něco vylepšit a to není tak, že to my platíme celé, tam je samozřejmě nějaká finanční spoluúčast, chce tady zlepšit prostor, ale přitom je zlý a bohatý. A přitom za své finanční prostředky, na to městská část nedala ani korunu, udělal toho Trifota, na který zase může být úplně rozdílný názor, někomu se prostě líbit může, někomu nemusí. Udělali celý to náměstí, udělali tu robotickou vinárnu, takže můžete říkat, jasně, oni si tam udělali vinárnu, na který vaří hrozně peněz. No tak ta vinárna stala 20 milionů. Jo, to by tam museli prostě točit víno, ty je normálně, jak to. A to já jim nechci obhajovat. Tak já na základě tohohle z toho stahuju tu záležitost toho Czech Press fotocentra, trvám na tom, nebo předkládám samozřejmě HC Cat Park, ale abych i zjednodušil a trošku zrychlil tu diskuzi z toho důvodu, že my skutečně, a to potřebujeme aktivně řešit teď nějaké věci ohledně mateřských školek a podobně, tak aby jsme se tady nezasekli na nějakých panelech a podobně, tak v rámci odblokování tohohle z toho bych i tak, jak bylo na začátku prezentováno, že bychom měli jednat věcně, byť se to trošku nesetkalo s pochopením, tak stahuji a rozdělil bych to na Czech Press Photo. Stahujeme, HC Cat Park zůstává, nevím, jestli jsem tím odblokoval tu diskuzi, Děkuji za slovo. Já bych měl otázku obecně k těm dotacím. Vy jste říkal, že je těžké nastavit ty podmínky, komu ty peníze dát, nedat, kolik, jak málo, tomu rozumím. Ale máme tady ten standardní dotační systém a tam se nějakým způsobem, jestli to správně rozumím, rozhoduje o tom, kdo ty peníze dostane a kdo nedostane. Respektive některé se nedostane, to si myslím, že pořád, protože ten fond je omezený, tak mě zajímalo, proč nemůžeme využít ty hodnotící podmínky z toho standardního toho systému na tyhle ty peníze z hazardu. A druhá věc je, úplně na začátku jste ještě před rozpravou říkal, že tady došlo k nějaký pokus destabilizaci toho systému ze strany oslovení širší veřejností těch spolků. Já bych chtěl říct za nás, že my jsme oslovili všechny registrované spolky na Praze 13, co se týče sportovních, kulturních a vzdělávacích akcí. To, že se vám hlásí o peníze někdo další, to je bohužel byla někdy jinde. Pan místa starosta. Já bych to vzal odzadu, my jsme je oslovili taky, ale asi tak dva roky před váma, ale to není podstatné. Chtěl jsem říct jednu věc. Jednal jsem s ČUSem, Českou unii sportu. Měl jsem jednání na olympijském výboru, kde jsem scháněl podklady pro to, jakým způsobem nastavit transparentní metodiku pro rozdělování grantů, respektive pro rozdělování dotace z těchto zdrojů, o kterých tady nyní hovoříme. Ani jedna ta organizace nebyla schopna poskytnout metodiku, která by byla aplikovatelná pro městskou část, a dokonce mimo, řekněme, off record mi bylo řečeno, že taková metodika neexistuje, je to nejkratší cesta vyšetřujícím soudci. Protože ať nastavíte tu metodiku jakkoliv, tak vždycky tam bude nějaké subjektivní bodové hodnocení. Totéž v podstatě za to mi řekli zastupitelé, respektive kolegové z mou věcí i z jiných měst. Jednal jsem s tehdejším radním v Plzni, jednal jsem v Berouně, jednal jsem v několika dalších obcích a městech, kdy vlastně nikdo pořádně neví, jak to má udělat. A nejnářadnější, nejvíce viditelný příklad je to, je magistrála hlavního města. Nejenže nemá metodiku, ale on ty granty ani nerozděluje, protože buď to se bojí, alebo nejsou schopni ani tak daleko domyslet, že by z toho mohl ten malér být. Takže jestli je někdo nádherným příkladem toho, že to opravdu nejde, tak je to magistrát hlavního města při vším místě a je mi celkem jedno, kdo tu věci tam má, protože já to ani nevím. Já jsem byl jednou pozván na jednání místo starostu pro kulturu a bylo to něco tak otřesného, že od té doby jsem řekl, že nemám nejmenší důvod se toho něčeho podobného účastnit. Až tam byla jakási paní radní se známým jménem a jméno jsem zapomněl, je mi to fakt jedno.
která za jednání zahájila diskuse, že to no a jaké máte podněty a co by teda mělo být, místo toho, aby ona řekla, jaké jsou možnosti a jakým způsobem by se koncepce na městských částech měla ubírat. A teď tam nesouhodní lidé z různých městských částí, malých, velkých, vykládali věci, které fakt nesouvisely vůbec s tématem. To je jen taková moje osobní zkušenost. Takže já opravdu žiju s pocitem, že tu metodiku prostě neumíme ji nastavit. Co se týče těch malých grantů, jak jste říkal, tak tam celkem to kritérium je dáno tím, že se jedná o spolky na městské části a komise pečlivě zvažuje účel té dotace, na co kdo to chce, respektive toho grantu, teď se bavím, jsem se přeskočil k tomu, jak jste říkal, a dělá to samozřejmě subjektivně. Jedná se o relativně malé částky a každý jednotlivý bod si myslím, že ta komise je ochotná a schopná si teoreticky obhájit v případě nějakého konfliktu nebo nějakého problému. Prostě snažíme se tu částku, na kterou zkrátka máme, rozdělit podle nějakého klíče, který samozřejmě je subjektivní, ale vzhledem k tomu, že se jedná o velké částky, no tak to riziko do té míry jsme asi ochotní nic, protože nějak by nedostal vůbec nikdo nic. Takže asi toliko za mě. Pan zastupitel Nucela. Kvituji návrh pana starosty na stažení a to z jednoduchého důvodu. Ček Oto Center na Praze 13, výborná věc. Nápad s pronájmem pozemku soukromé společnosti nebo soukromníkovi za podmínek nějak stanovených výhodných, tak aby se o ten pozemek staral, už je to veřejné prostranství, obrne to náklady městské části, výborná věc. Ještě na ten pozemek umístit nějakou kulturu, nějaký panely, podle mě výborná věc. Trošku tady vehne samozřejmě to, že ta společnost, který se má dávat dotace, má v podnikatelské činnosti jedná z příkladu živnostenského zákona a pronájem nemovitostí, což prostě při poskytování dotací tady z toho budžetu trošičku jaksi vypadá podivně, ale může to být možná výhodný nápad. Co mi tady chybí, jak je jedna věc, kterou tady říkal pan Pastrňák, asi bych, pokud je to takto podmíněno, chtěl mít tu smlouvu na ten pronájem toho pozemku v jednom usnesení, v jednom bodě. A aby jsme se o tom mohli bavit komplexně na tom zastupitelstvu, protože ty podmínky jsou podstatné, že jo, jestli to máme nebo nemáme schválit. Díky. Říkám proto, abych to odblokoval, je to staženo, protože nejsme dogmatici v tom, že tady je potřeba něco protlačit. Některé vaše připomínky jsou z mého pohledu relevantní, zejména toho technického rázu, ohledně doplnění smlouvy. Další připomínky, typu jestli je zrovna dotace tomu a tomu hodná, tak tam se asi neshodneme. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem chtěla reagovat ještě na pana Zemana, který tady vlastně řekl, že potvrdil to, co tvrdíme, že na ty malé peníze je tady prostě nějaký jako vlastně administrativně složitý systém, kdy jsou tam i hodnotitelé, vy tam cítíte za to i nějakou osobní zodpovědnost. Zatímco tady teď kouzdíme velké částky, ale ta odpovědnost je na zastupitelstvu a my nemáme vlastně žádný jako nějaký extra k tomu daný informace. Jo. Takže jako to je to, i v čem se cítíme trošku jako nekomfortně, protože na základě prostě toho tisku máme rozhodnout, jestli se milion dá někam. Co já si myslím, že je jako vlastně dobrý, ale vím to a vím prostě, opravdu to máme jako málo informací. A jako bych rozhodovala to, že neexistuje systém. Jako. Jestli, já si myslím, že jsme kdysi, která ještě když jsem tady začínala a chvíli jsem byla v komisi pro životní prostředí, tak jsme tam připravovali jako grantové schéma pro podporu grantů a dotat jako v oblasti životního prostředí, která tady není na jiných městských částech třeba je. A jako samozřejmě, že součástí toho bylo i uvažování o nějakých jako kritérií, protože o tom, co vlastně chceme, co můžeme hodnotit. Jo? A to by se nerozdělovalo, to i městská část čerpá prostě z evropských fondů, jak by se ty peníze rozdělovaly, když by tam prostě nebyly hodnotící kritéria. Takže pokud výsledek té debaty bude, že jako vlastně se o tom začne nějak jako přemýšlet a jako já si myslím, že my jsme nikdy se netvářili, že bychom se na tom nepodíleli, ale potom samozřejmě práce třeba i těch výborů nebo tak, jako vlastně si v jednotlivých těch tematických prostě oblastech připravit kritéria. Ještě pan místostarosta reakci. No já se domnívám, že ten klíč, který děláme, to znamená, že v zásadě za to ty částky, které ty subjekty potom musí vyúčtovat, řádně samozřejmě vyúčtovat,
tak je v tuto chvíli nejsnadnější, který existuje. To, že říkáte, že klíč existuje, je vaše úvaha, já ho vážně neznám. Nikde jsem ho nesehnal a není to takhle. Existují se názory, ale já opravdu nejsem ochoten se podepsat pod cokoliv, co mi jaksi připadá netransparentní nebo nesolidní. A teď na okraj, a neberte to osobně, mám obavu, že na základě vaší účasti v komisi životního prostředí, které jsem se tady nedoučastnil, v nějakého důvodu ta komise už od té doby asi přestala úplně existovat. Děkuji. Končím rozpravu k tomuto bodu s tím, že budeme hlasovat pouze o příloze číslo 1, to znamená respektive v usnesení schvaluje poskytnutí dotace v celkové výši 970 000 Kč HC Kert Parku, za druhé návrh smlouvy o poskytnutí dotace taktéž pouze pro ten HC Kert Park. Tam to je staženo, na základě připomínek bude dopracováno. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 29, nikdo proti, 6 se zdržel. Dalším bodem 7. Stanovení měsíčních odměn pro neuvolněné členy zastupitelstva na jednotlivých funkcích, tak jak to vychází z návrhu vyhlášky 338/2019. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dále dodatek číslo 1 k zásadám pro poskytování cestovních náhrad členům zastupitelstva, opět s účinností 1. ledna Ministerstvo práce a sociálních věcí stanovilo vyhlášku s úpravou. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, zdržel se jeden, nikdo nebyl proti. Děkuji. Devítka, přenesení pravomocí ke schvalování zásad používání sociálního fondu zaměstnavatele ze zastupitelstva na radu městské části. Tam se jedná o technikálii v tom, že my schvalujeme v rámci rozpočtu finanční prostředky, který sociální fond zaměstnavatele má, ale potom i z důvodu operativnosti je lepší, aby rada městské části rozhodovala o jednotlivých záležitostech, tak jak je uvedeno v úvodové zprávě. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, zdržel se jeden. Další je personální změna ve složení výboru pro agendu 21, kdy původně navržený a zvolený zástupce ze strany zastupitelstva a podnikatelský sektor rezignoval na svou funkci, tak je jmenován, respektive by měl být zvolen pan Daniel Sichra, zástupce pro komerční sektor, tak abychom dostali i tomu fungování agendy 21. Otevírám rozpravu, které je přihlášena paní zastupitelka Drhová. Děkuji. Já jsem v tomhle bodu chtěla vlastně vyjádřit nespokojenost s přípravou toho tisku, protože tam vlastně není řečeno vlastně vůbec nic ohledně toho, proč by měl být členem výboru pro agendu 21 Daniel Sikra. Já prostě jako členka zastupitelstva jako nevím, jaký vlastně podnikatelský sektor zastupuje, nevím, jakou má vazbu k místní agendě 21, co tam vlastně v tom výboru, která vlastně bude reprezentovat. Takže to je tak minimální informace,
tam je jenom řečený, že Daniel Sikra bude zástupce pro komerční sektor. Takže no, já třeba pana Daniela Sikru neznám, tak jestli by možná se nám mohl představit. Děkuji. Podle mých informací je pan Sikra podnikatel, který působí na městské části Praha 13. Jo? To mám dát, podnikatel je tady hodně. Já nemám pocit, že by tato funkce, která samozřejmě byla nějakou velikou výhodou zrovna pro podnikatelský subjekt. Já sám vlastně nevím, co o tom mám být. Ještě paní Vyzostupka. No, mě vlastně zajímalo, v čem podniká, protože podnikatel to může být prostě lecos, jo, čili jako vlastně v čem podniká. A vlastně by mě zajímala právě ta vazba na tu městskou část a i podle toho, to není úplně jako samo sebou, že tam má být zástupce jako podnikatelského sektoru, ten výbor pro tu agendu 21 by měl jako vlastně přemýšlet o tom, jak posouvat městskou část nějak více k nějaké udržitelnosti. To je vlastně smysl toho výboru té místní agendy 21. Takže já se ptám, jako jaký lze očekávat přínos prostě pana Sikry, protože pokud je ten výbor složen ze šesti členů, tak je to dost významný, jaký je jeho názor. Děkuju. V zásadě máte pravdu, stejně tak jako hovořit o komkoliv dalším, protože vždycky samozřejmě, že musí splňovat základní kritéria typu bezvolnost a tyhle ty věci, to je evidentní, ale subjektivně za to potom kdokoliv by se toho chtěl zúčastnit a nepředpokládám, že by tady stála fronta podnikatelů, která by o tuto funkci stála, no, tak vždycky bude vystaven tomu, že budeme říkat, proč teda vlastně on. Takže skutečně já vám k tomu neumím víc říct, paní zastupitelka Plodová, technicky, prosím. Tak já bych chtěla pana Daniela Sikru představit, je to jedna, který náš předseda městské organizace TOP 09, je to rodák z Prahy 13, který podniká jako OSVČ v oblasti marketingu a dnes má ještě jednu společnost jako SRO v oblasti automotiv. Proč tady dneska není, chtěl se přijít představit, nicméně má malé dítě. A na základě teda situace, která panuje, tak já osobně jsem mu nedoporučovala, aby se zúčastnil tohoto jednání. Nicméně samozřejmě, pokud bude zájem ze strany zastupitelů, tak samozřejmě se přijde představit. Děkuji, já se omlouvám, mně vlastně nedošlo k panu starostovi, ale on už je to díl, takže jsem si na to sám nespomněl, říkal, že pan uchazeč o tuto funkci byl zastupitelstvu přítomen, takže to jsem mi možná na začátku, že vlastně on sám tady měl říct si své představy, jak si svoji představu o fungování v tomto orgánu. Dále technicky pan zastupitel Brát, prosím. Děkuji, paní Trodlová, už řekla všechno, co jsem chtěl říct, já jenom řeknu, že to bylo na náš návrh. Což samozřejmě je svým způsobem relevantní ve své podstatě, pokud vím, tak se nikdo jiný o tuto funkci neucházel, byť jsme samozřejmě na to nevypisovali uvozovka konkurs, protože, jak říkám, jedná se o funkci neplacenou čestnou a jediná základní podmínka byla ta, aby ten člověk nějakým způsobem působil na Praze 13. Technicky pan zastupitel Bobisu, prosím. Dobrý den, já bych jenom chtěl říct, Nitrová to musí dobře vědět, takže proč to říkala, jednou informace. Podmínkou toho, aby agenda vůbec mohla fungovat, tak tam v rámci výboru musí být zastoupen jeden člen podnikatelského subjektu. Takže ne, že nemůže, on tam musí být. Aby jsme splnili podmínky agendy 21, musí být zastoupen člen podnikatelského subjektu. A samozřejmě mimo jiné, pak tam musí být zástupce dalších subjektů, ale podnikatelské je povinné. To znamená, že jsme ho tam nominovali, jsme tady pana kolegu a on se nám to představil a já s tím nemám problém a naopak vítám jeho iniciativu, že má zájem o práci, o věci veřejné. Pan zastupitel Luca. Já bych byl velice nerad, kdyby tady z toho vlastně
vyznělo, že máme něco proti panu Sichrovi, to určitě v žádném případě. Nicméně musím plně podpořit to, co tady přednesla paní doktorka Drová. A důvod je ten, aby se to teď, pane Bobisude, docela hezky předvedlo. Důvod je ten, že my už jsme tu místní agendu 21, zvlášť dneska, prostě asi měli brát takový vážně. Jako opravdu tomu přikládat nějakou váhu, to je politika. A ne to dělat tak, že vlastně seženeme někoho, aby jsme tam teda vůbec někoho měli, protože to vlastně nikdo nechce dělat, že jo, tak tady máme podnikatele z Prahy 13, tak splníme podmínku, která je v nějakých dokumentech a tím se to zamázne. Když už se to dokonce takhle řekne na veřejně na zastupitelstvu, tak vnímám, že to zřejmě nebereme dostatečně vážně. Ten zakládací dokument z Rio de Janeiro, který vlastně načrtnul to, proč je to potřeba, a jsou to především environmentální důvody, důvody udržitelnosti, tak kladu důraz na tu místní participaci právě z toho důvodu, aby se postupně organicky společnost vyrovnávala s problémama, které naši planetu a společnost očekávají v nejbližší době. Takže my to musíme brát vážně. A pokud, jo, i to je prostě jenom jediný, nejde o to, že bychom tady měli proti někomu něco, i když je zvláštní, že do místní agendy 21, která má takovýhle jízdní řád, kde někdo, kdo má firmu v automotiv, ale třeba prostě prodává elektromobily, třeba to má význam, a jenom, že my to nevíme, a to je poslední věc, kterou bych chtěl říct a kterou bych chtěl zdůraznit, v tom tisku by to prostě aspoň mělo být, a když to tam není, by se měl přijít představit, a když se nepřijde představit, protože má doma malý dítě, což je prostě celá legitimní, tak ta alternativa je prostě dokument s jasně vymezenou politikou a důvodem, proč ten člověk tam má být. Prostě berme tu agendu, prosím, vážně. Děkuju. Děkuji, technický pan zastupitel Lopisu, technický pan Z... Ne, tak jo, Lopisu... Pane kolego, já teď se nejsem, jak mám to říct slušně, já bych teda tím pane kolegou, tak jste téměř na fasku, protože on se aktivně zúčastnil, on aktivně přišel a zajímal se o to, jestli se může stát členem agendy. To znamená, že jeho přínos bude rozhodně lepší než mnoha jiných. Ano, takže jenom bych poprosil, abyste jako nedělal invektivy vůči někomu, a samozřejmě agenda nadále funguje a vykazuje, já chápu, že se vám to možná nelíbí, vykazujeme zlepšení, stále pokračujeme v dalších aktivitách, takže já chápu, že se vám to možná příčí, nelíbí, ale to je jako, to celkem je mi jedno. Ale říkám, že my samozřejmě agendu budeme velmi vážně a příkladem jsou i akce, které pořádáme a i hodnocení, kde stoupáme. Technický paní zastupitelka Torlová, pan zastupitel Mucela, technický paní zastupitel, pan zastupitel Praus. Já bych jenom tady chtěla se zeptat pana kolegy Mucela, zda on má malé děti a jestli mu připadá skutečně v této situaci vhodné, aby tedy tento kolega Sichra se sem přišel představit, když má doma necelé čtyřměsíční dítě. A jelikož bylo na všech stránkách, včetně teda městské části, inzerováno, že se nedoporučuje účast veřejnosti, a on je v tomto případě veřejnost, tak jestli považuje za 100% nutnost, aby se dneska tady zúčastnil tohoto jednání a vystavoval vlastní rodinu nebezpečí. Děkuji, a jinak samozřejmě on byl připraven se zúčastnit, vím o tom, ale zachoval se, řekněme, státotvorně a v souladu s doporučením nejenom vládním doporučením, ale i doporučením hlavního města Prahy, kde včera jsem měl možnost jednat s panem primátorem po jednání krizového štábu. Že to někdo bere na lehkou váhu, že si z toho dělá trošku jako legraci, je věc jiná. Pan zastupitel Mucela. Mně samozřejmě nezbývá než zopakovat to, co už jsem tady řekl, protože ta odpověď na to, co mi teď vyčítáte, hned na začátku jsem řekl, nemáme nic proti panu Sichrovi, ani jsem to nenaznačil. Neříkám, že tady má být přítomen, to je zcela legitimní, pokud má legitimní důvod tady nebýt přítomen. A to, že nemáme pocit, že by se agenda brala vážně, vyplývá z toho, že tu není alternativní způsob představení kandidáta. A to je všechno, co tomu můžu říct. Možná by měl pan Robisud specifikovat, proč jsem na facku, speciálně přesně říct, co konkrétně jsem řekl, a že jsem na facku, a aby mě citoval, protože pokud používám takto vážné prostě gesta, tak musím být akurátní. Jo? Takže citujte, co jsem řekl, že je na facku. Děkuju.
poprosil bych o sklidnění debaty jak ze strany pana zastupitele Vysuda, tak samozřejmě bylo to asi neadekvátní, byť nejsem vykladač jeho slov, ale poprosil bych samozřejmě o sklidnění té debaty a vrácení se do normálního režimu. Technicky pan zastupitel Prausta. Pan Sichr je nesmírně odpovědný člověk a výbor pro místní agendu funguje sporně z mého pohledu. Skutečně, myslím si, že jsme ho tady představili dostatečně. Děkuji. Děkuji. Do řádně připravená paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já ještě jednou zopakuju, nemám nic konkrétně proti panu Sichrovi, ale mám proti tomu, jakým způsobem je tady vedena agenda, místní agenda 21. Myslím si, že to, co řekl, jak se k tomu vyjádřil pan zastupitel Bobesu, tak jasně ukázalo právě ten formalistní přístup, který tady v tom je. Myslím si, že agenda, místní agenda 21 má jako jedna ta participace a vlastně komunikace s lidma zástupcema, kteří jsou mimo radnici, je jedna z klíčových. My tady máme výbor a součástí toho výboru je v podstatě, jsou jenom zastupitelé, teď bude výjimka, je to teda předseda sdružení TOP 09. Jo. Takže jedna paní zastupitelka Kvapilová je tam prostě zástupce neziskového sektoru, pan Praus zástupce veřejné správy, stejně jako pan Mašek, pan Zobal je tam člen výboru, Daria Křiváková zástupce neziskového sektoru a teď tam máme zástupce prostě podnikatelské sféry předsedu TOP 09 místní. To mi přijde, že jako opravdu neodpovídá tomu, jak je místní agenda 21 jako postavená, protože ten důvod, který jsem se ptala, tak já jsem na těch fórech k místní agendě byla a vlastně, když se jedná o tom, co jako by bylo tady potřeba řešit v rámci podnikatelského sektoru, tak vlastně jsou to třeba nějaké podmínky pro malé a střední podnikatele. Já bych tady očekávala nějakého opravdu místního živnostníka, provozovatele, nějaký prostě někdo, kdo je schopen reprezentovat prostě lidi, kteří tady opravdu v tom místě podnikají a jsou v kontaktu prostě s, nejsou reprezentanti jako politické jako strany primárně. Ale ještě jsem měla otázku, a to je jenom upřesňující. Vy jste říkali, že to je neplacená funkce a jako člen výboru teda nebude brát tu odměnu, kterou jsme si teď odhlasovali, což teda je těch 4600 korun. Já se jenom ptám, jestli skutečně se bavíme o neplacené funkci, nebo jako člen výboru má tu měsíční odměnu. Pokud tady zaznělo, je to neuvolněná funkce, já to v tuto chvíli nevím, jak je to placeno, ale myslím, že na to jste odborníci spíše vy a tamhle zrovna vidím zastupitele hlavního města, včetně jeho asistentky, kteří určitě nepracují zadarmo, takže já bych se na tento tenký let rozhodně nepouštěl. Ohledně personální změny ve složení výboru, tady není hovořeno o tom, jestli je nebo není funkční, je tady náhrada za člena, který zde byl standardně představen a na jednu stranu říkáte, že proti němu nic nemáte, na druhé straně zaznívá tady od paní zastupitelky Drhové, že to asi není dostatečně kvalifikovaný člověk, takže já bych se skutečně chtěl velmi bránit tomu způsobu nějakému kádrování v tomto slova smyslu, protože i z hlediska ocenění, které městská část Praha 13 dostala, a neberu to na lehkou váhu, tak tam je i zohledněna agenda 21, kde je ukázáno, že pracuje skutečně na úrovni a pracuje dobře. Vy máte jiný názor, to já vám neberu, ale doporučuji, tak jak je zde předloženo, abychom zvolili pana Daniela Sikrmu jako zástupce komerčního sektoru. Technicky pan zastupitel Pastrňák a technicky pan zastupitelka Drhová. Ještě jednou děkuji za udělené slovo, pane starosto. Dělám to po mnoha a mnoha zastupitelstvech. Už jsem si to i odnaučil pomalu. Já bych dal návrh na ukončení této postupné diskuze, kterou tady vede normální strana jako představitelé zelených a pirátů. Protože pan Sikra tady byl řádně představen, to, že je svéprávný a bere na vědomí v podstatě normálně nařízení vlády, upozorní na to, že by bylo dobré normálně, aby nechodil do společnosti. Má doma malé dítě, bylo řečeno 4 měsíční,
což by fakt jako bylo docela riskantní chodit sem, když se má chodit. Na rozdíl od lidí, kteří tady jsou, na nařízení vůbec nebylo na vědomí a myslí si, jak jsou chtivní, tak já dávám návrh normálně na to, aby se tato diskuze skutečně skončila. Děkuji. Ještě jednou návrh na ukončení diskuze. Na ukončení diskuze. Po těchto přihlášeních, já bych poprosil, neobtěžujte tam zastupitele, pane. Já bych chtěl říct, že po těchto přihlášeních bych dal teď je hlasovatelný návrh na ukončení diskuze k tomu. Vy jste poslouchal, jak tam by nařízení vlády a doporučení technické. Takže dávám hlasovat o ukončení diskuze k tomuto bodu. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, proti 6, nezdržel se nikdo, čili po těchto dvou přihlášeních v rámci technické připomínky bychom ukončili rozpravu. Pan zastupitel Mucela se ještě hlásí už potom jako s řádnou, ale to už bylo odhlasováno, že jsou dvě technické. Paní zastupitelka Drová, pan zastupitel Mucela, pak je ukončena diskuze k tomuto bodu. Jo, děkuju. Takže k tomu, protože tady padaly zase nějaké invektivy, takže já jsem chtěla říci, že nesouhlasíme prostě s přípravou toho tisku, to tady jakoby zapadlo. Děkuju za představení teda pana Sichry, nicméně mě to i na základě té výměny, která tady byla s panem Vysudem, tak já osobně teda vyjadřuju opravdu nespokojenost s tím, jakým způsobem je ten výbor pro místní agendu ustaven a podle mého je veden velmi formalistně právě z hlediska předsedy výboru pana Bobisuda. Pak mě jenom zajímalo, a to není vůbec otázka toho, že já bych někomu záviděla prostě 4 000, jo, ale jenom tady bylo řečený, že ten člověk je placuje zdarma. To tady bylo řečený a já se chci jenom zeptat, jestli je to opravdu tak, anebo jemu náleží odměna přesto, že není členem zastupitelstva, ale to je jako v pořádku, aby to nebylo braný tak, že já tady prostě, já jsem položila tu otázku, ta mi přijde legitimní, protože padla na základě toho, že tady někdo říkal, že pracuje zdarma. A já si myslím, že nepracuje zdarma, ale to je jenom celý. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Mucela. Jenom k té účasti některých lidí na zastupitelstvu. Není to nařízení vlády, je to o opatření ministerstva zdravotnictví na základě zákona o veřejném zdraví obyvatel a je tam jedna výjimka, která se vztahuje právě na zastupitelstva a jednání veřejných orgánů. Z důvodu veřejné kontroly, v některých případech může být veřejná kontrola dost důležitá na to, aby v době, kdy funguje normálně MHD a lidi se potkávají na ulici, nebyl problém prostě přijít a kontrolovat, jestli orgány, které rozhodují o důležitých věcech, rozhodují správně. Takže ta veřejná kontrola je někdy velice důležitá. A to i z toho důvodu, že budeme tady projednávat ten koronavirus. Ano? Díky. Děkuji. Takže rozprava byla ukončena, protinávrh žádný není, takže budeme hlasovat o původně navrženém usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 26, kdo proti, zdrželo se 9. Děkuji. Dalším bodem je uzavření smlouvy na věcné břemeno v Třebonicích, společnost Predistribuce. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Takže pro 35, proti nikdo se nezdržel. Dále na sobě bod číslo 12, v podstatě standardně adekvátní tomu předchozímu zařadit smlouvy s výzvěním věcného břemena, tedy na rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, dávám na sobě, kde prosím pro, proti zdržel se pozorní výkladu signálu. Pro 34, proti nikdo se nezdržel, děkuji. Bod číslo 13, opět analogie těch dvou předchozích. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, dávám hlasovat.
Prosím pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti nikdo, nehlasoval jeden, byl přijato. Následuje bod číslo 14, což je adekvátní, zásadně něco obdobného s tím, že tam je termín služebnost, protože některé subjekty ze svých typizovaných smluv používají ten starší výraz věcného zemena, někdo používá výraz služebnost, je to trošku nesoulad, ale my, není to z naší strany, ale jsme těch vyhrávajících subjektů. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, dám hlasovat pro, proti, zdržel se, prosím. Pro 33, proti nikdo, zdržel se jeden, bylo přijato, děkuji. Bod číslo 15, vykoupení pozemku zastavěných stavbami a komunikacemi v majetku městské části Praha 13, to je standardní materiál, který sem dáváme na základě, protože máme prostředky uvolněné z magistrátu na tyto výkupy. Je to obdoba nebo stejné materiály, takže otevírám rozpravu. Končím rozpravu, děkuji, dávám hlasovat. Prosím, pro, proti, zdržel se. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji, bylo přijato. Pod číslo 16, odejmutí pozemku parcelních čísel, které následují. Jedná se o středisko Diakonie, které opakovaně žádalo o možnost uvolnění pozemků za účelem rozvoje a další výstavby tohoto subjektu s tím, že metodika městské části v zásadě to neumožňovala pod, nebo respektive došlo by k riziku toho, že by mohlo být odsunuto to, že jsme byť v bohulibém účelu tuto záležitost řešili. Ve prospěch toho subjektu v magistrátu hlavního města Prahy nám bylo na základě jednání s magistrátem, které vedl pan starosta, řečeno, že oni tyto věci ve své agendě běžně dělají, takže v zájmu toho, aby došlo k realizaci rozvoje tohoto zařízení, u kterého samozřejmě my stojíme, protože se jedná o zařízení, které samozřejmě je velice prospěšné těm nejpostiženějším a navíc tedy leží na městské části Praha 13. Nicméně klienti z Prahy 13 jsou jenom částečně, to zařízení má celoměstský charakter, tak nám přišlo zcela logické, jak tedy nám, tak i příslušnému radnímu na městské části, na magistrátu hlavního města Prahy, že tento úkon učiní magistrát hlavního města a umožní tím rozvoj tohoto subjektu, takže žádáme netypické odsvěření, respektive odejmutí těchto pozemků. Otevírám rozpravu, zavírám diskusi, respektive rozpravu, dávám hlasovat, prosím. Kdo je pro, proti, zdržel se. Pro, nikdo proti, dva se zdrželi. Děkuji. Dalším bodem je zpráva o činnosti škol a školských zařízení v působnosti správního obvodu Prahy 13. Tak, jak je vždycky předkládáno, je to schváleno školskými radami jednotlivých městských částí. Ty přílohy jsou na CDčku z důvodu obsáhlosti celého tohoto materiálu. Otevírám k tomuto bodu rozpravu pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych chtěl na tomto místě poděkovat za vypracování té zprávy jmenovitě doktoru Plotínovi. Ta zpráva byla velmi obsažná. Musím se přiznat, že jsem ji nezvládl přečíst celou, ale z toho, co jsem měl možnost vidět a podívat se na to, tak jsem rád, že je to takto vypracováno. Díky. Děkuji, pane zastupiteli, a samozřejmě děkuji také všem, kteří se na tom podíleli. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, proti nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším materiálem je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, tak jak je projednáno i kontrolním výborem.
jsou tam záležitosti, tak jako vždycky, splněné úkoly, nesplněné úkoly, případně dlouhodobé úkoly i se zdůvodněním, proč zejména u těch nesplněných trvá stav nebo proč nebyly splněny. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, kdo se zdržel. Pro 24, nikdo proti, 9 se zdrželo. Děkuji. Dalším bodem, který byl dozařazen a odhlasován, je vlastně zpráva o koronaviru na městské části, když to zjednoduším. Takže informoval bych vás o tom, že již včera dopoledne ještě vlastně před tím vydáním zprávy bezpečnostní radou státu jsme tedy hodin zasedli operativně, jsem svolal jako předseda bezpečnostní rady už pondělí bezpečnostní radu, abychom pohovořili o té situaci a zjistili nebo rozdělili si jednotlivé úkoly a informovali se o připravenosti. Takže ta bezpečnostní rada měla vlastně dvě části, protože po jejím ukončení 9.45 bylo potom následně tisková konference vlády, takže musel jsem hned zase operativně svolat, takže v 10 jsme zasedli na další bezpečnostní radu, protože to původní v těch 9 hodin, když jsme zasedali, tak jsme seznámili s přijatými opatřeními, jak v domově pro seniory, tak v centru pro seniory Lukáš, v základních a mateřských školách. To se týkalo zejména toho, že byli tam informováni všichni dotčení, že jsou tam dezinfekce, jsou tam hygienické prostředky podobně. Nechceme v žádném případě, a nepřísluší to ani té bezpečnostní radě Prahy 13, nějakým způsobem nahrazovat nebo snad suplovat státní orgány, ale je potřeba být připraveni. Takže došlo i k tomu, že už v pátek jsme projednali, aby základní školy a mateřské školy uvolnili ze svých zásob dezinfekční prostředky, tak aby jich dali víc do toho procesu v základních školách s tím, že byli ujištěni, že pokud se jim podaří a nakoupí náhradní nebo další ty prostředky, tak to bude hrazeno z prostředků městské části na paragon, když to. To se ukázalo jako prozíravé, že už jsme reagovali o něco dřív, takže se podařilo ještě nějakými prostě kanály toto pro školy nakoupit, ale říkám, již to měli, byli zásobeni, ale spíš jako aby byli ještě předzásobeni. Dále jsme byli informováni o provozu ve všech veřejných zařízeních a podobně. Už s předstihem byly zakázány návštěvy v domově pro seniory, zároveň ukončeny kluby seniorů Lukáši a všechny tyto věci. V minulém týdnu jsme zrušili medvěže pro seniory a tyto všechny věci týkajících se těch veřejných akcí. To bylo ještě před tím jednáním bezpečnostní rady. No a pak vlastně bych řekl jenom, že nastalo to, že došlo rozhodnutí bezpečnostní rady ke karanténě ve školách, takže operativně jsme hned reagovali tak, aby základní školy byly připraveny. Já bych chtěl všem poděkovat, všem, kteří se na tom podíleli, že to proběhlo absolutně bez chyby a operativně. Jenom možná pro zasmání, pokud jste někdy kolem 11. 12. hodiny zaznamenali z okolí školy obrovský ryk, tak to bylo zrovna ve chvíli, kdy ředitelé vyhlásili, že je karanténa, tak opravdu ty školy málo spadly. Je to jenom tak jako na odlehčení. Myslím, že tohle takový ryk jsme tady dlouho neslyšeli. No, potom samozřejmě přijali jsme všechna ta opatření s tím, že i bezpečnostní rada prohlásila jako doporučující to, aby se veřejnost neúčastnila zastupitelstva městské části, přičemž si uvědomujeme, že je to nařízení vlády vynecháno. Na druhou stranu stejně tak z nařízení vlády bylo vynecháno, že základní umělecké školy nemá
mají být provozované, ministr školství doporučil, aby v provozu byly základní umělecké školy. To potom navážu, nechci to nijak zpochybňovat. Včera jsme měli setkání starostů se zástupci hlavního města s panem primátorem, kde jsme byli informováni o zasedání bezpečnostní rady hlavního města, kde vlastně to kopíruje ta rozhodnutí vlády, přičemž hlavní město nedoporučilo zatím uzavřít základní umělecké školy, byly na to různé názory, ať už všechny byly svým způsobem logické. V tuto chvíli nezavíráme, hlavní město nezavírá mateřské školy s tím, že situace se může samozřejmě v průběhu kdykoliv změnit. My už od rána jsme pracovali na tom, abychom byli připraveni i na tuto variantu. My jako zřizovatelé nemůžeme sami od sebe mateřské školy zavřít, respektive můžeme, ale je to dáno striktně zákonem. To znamená, není to tak, že starosta se blbě vyspí a řekne, že se zavřou mateřské školy na městské části. Je to tak, že tam musí být splněny striktní podmínky technického rázu, že není dostatek učitelů, pedagogů, není tam personál a podobně. Čili zatím se nevydáváme tou cestou, spolupracují s okolními starosty v tom, že zatím si myslíme, že bychom měli dbát toho, co nám řeknou, jaké pokyny dostaneme z vlády, respektive z jednotlivých případně ministerstev. Ještě večer a v noci jsme řešili to, aby, protože tím, že děti zůstaly v základních školách doma, tak zejména ty prvostupňové děti a jejich rodiče mají možnost rozhodnutím zase vlády nebo paní ministryně Maláčové udělat to, že zůstanou na takzvané ošetřovačce za 60% mzdy, ale musí to mít dopředu potvrzené tou školou. Pro nás by to v tu chvíli znamenalo, že máme je to několik tisíc rodičů, kteří by se museli zvednout a jít si fyzicky pro to razítko do té školy. Což samozřejmě na druhou stranu zase popírá to, proč se ty opatření dělají, takže by tam stála fronta a ty rodiče by tam dostávali razítka, takže podařilo se ještě v noci zařídit to, že je to možné i elektronicky, to znamená, že rodiče si ten formulář stáhnou na jednotlivých stránkách škol, vyplní, pošlou do školy, škola jim to potvrdí, elektronicky to pošle zpátky a i bylo paní ministryní přislíbeno, že toto bude bráno v potaz, nebo že to nebude bráno, že to není originál toho materiálu. Na druhou stranu, teďko zrovna jsem mluvil s vedoucím odboru školství, naštěstí neděje se to, že by rodiče nějak masivně chodili a žádali o toto, ale vždycky je potřeba lepší je prostě být tímto způsobem připravení. Včera jsme se dozvěděli od krizové štábu hlavního města Prahy, že jednají s bezpečnostní radou státu, kolik a jakým způsobem budou případně distribuovány dezinfekce do těch jednotlivých zařízení, myslím typu radnice, veřejně přístupných objektů. Tam bylo řečeno a zdůrazňuji, že za to pan primátor nemůže, byť bych mohl tady si přihřívat puntičku a nechci to dělat, protože fakt si myslím, že za to nikdo z magistrátu nemůže, že se dozvíme, respektive hlavní město se dozví dva dny předtím, než dostane roušky a dezinfekce, tak se to dozví dva dny předtím, ale neví se ještě kolik, takže vlastně v tomhle tomu nevíme nic. Jo, ale jsme jako na jedné lodi, jo, to říkám, za to hlavní město nemůže, protože probíhá asi nějaká výroba těchto záležitostí a podobně. Co se týká radnice, tam, kde to můžeme aktivně ovlivňovat, byly už v minulých týdnech vydezinfikována všechna sociální zařízení tady na městské části, byly dány dezinfekce, to, co nám prostě umožňuje, abychom nějakým způsobem ovlivňovali. V kulturním domě Mlejn po včerejším rozhodnutí vlády byl přerušen provoz do odvolání nebo upraven. Potom od dnešního rána je přerušen nebo zastaven provoz na Zimním stadionu. Registrované spolky, které jsou registrovány právě předmětem těch dotací a podobně, tak jsme všechny obeslali, taktéž, aby důsledně dodržovali ta nařízení vlády, to znamená
tréninky, akce společenské a podobně, koncerty a tak dále. Takže to v tuto chvíli k současnému stavu jsme připraveni na to, kdyby došlo k uzavření mateřských škol, tak i na to jsme samozřejmě připraveni ředitelé škol a školek aktivně, teda ředitelé škol a ředitelky plus pedagogové aktivně komunikují s rodiči prostřednictvím telefonu a mailu o tom, aby, protože probíhá výuka akorát, že distančně, to není, že jsou prázdniny, takže děti dostávají úkoly, já sám to vím doma, že kluk je naštvaný, protože myslel, že budou prázdniny a dostal pěknou nálož, ale dobře mu tak. Takže všechny děti samozřejmě normálně ta výuka jakoby distančně probíhá. V tuto chvíli nedokážeme říct, jestli bude karanténa 14 dní nebo delší. Je to tak, že těch 14 dní vypadá minimum a dále se bude rozhodovat. To samé platí i pro nás. My jsme zrušili všechny ty akce, které organizovala nějakým způsobem městská část do konce měsíce a operativně budeme rozhodovat o tom, jestli nějakým způsobem a jak případně budeme reagovat. No a to teda jako v tuto chvíli zhruba, možná jsem něco zapomněl, protože skutečně těch informací je poměrně dost, tak spíš bych nechal na vaše dotazy, pokud budu umět odpovědět. Pan zastupitel Mucela. Díky za informace, určitě jsme to všechno ocenili, myslím, že to je podstatný, ta nemoc se může opravdu výrazně rozšířit a městská část hlediska principu subsidiarity má nejblíž v některých věcech, tam, kde se dá řešit. Takže by měla být i iniciativní a kreativní. Já mám jeden jakoby podnět, který jsem, myslím, že v té vaší řeči nezaregistroval. A sice mluvíme tady o školách a o dezinfekci škol a karanténách, které sebou nesou sekundární problémy, které můžou být kontraproduktivní. Nicméně tou nejohroženější skupinou jsou seniori. A je podle mého názoru na zvážení, jestli nevymyslet, jak seniorům usnadnit situaci v okamžiku, kdy, a teď prostě všem seniorům, i těm, kteří nejsou nijak doposud zapojení do žádné služeb městské části, v okamžiku, kdy jsou zavření doma a bojí se, že dostanou nemoc. Myslím si, že v tomhle směru by mohla městská část hodně pomoct, protože já třeba vím, že já třeba půjdu nakoupit svoji babičce, ale vím, že ji třeba můžu jako nakazit, kroužku nemám, že jo, a tak dále. Takže v tomhle tom směru si myslím, dávám prostě čistě jako otevřeně nějaký podnět prostě na zamyšlení. Jo, děkuji za to. Operativně se nějakým způsobem řešilo právě včera po té bezpečnostní radě na hlavním městě s tím, že byli tam přizváni zástupci dobrovolných hasičů, že je připravenost toho, že senior, který třeba není nikde registrován a podobně, tak by mohl využít té služby, řekněme, do nášky domů, pokud by došlo k nějakému rozšíření. Na druhou stranu nechci to zlehčovat, ale nemělo by to být zase tak, že někdo zavolá, pane dobrovolný hasiči, potřebuji dvě basy piva, přineste mi je, jo, když to zlehčí domů. Jo. Takže toto komplexně a centrálně řeší hlavní město Praha, na tom jsme se včera také shodli. Dokonce týdne půjdou informační letáky do schránek, měly by dojít do schránek, které bude distribuovat hlavní město, protože by bylo, myslím si, liché, aby každá městská část si dělala nějaké svoje letáky a někam něco rychle roznášela a podobně. Samozřejmě máme virtuální klub, kde máme zúženo zhruba 550 seniorů, kteří taktéž dostávají informace, vždycky může být námitka, no dobře, ale někdo nekouká na ten internet, někdo tohle, někdo tamhle, takže to se řeší i formou vlastně toho jednání s hlavním městem Prahou. Naši dobrovolní hasiči jsou nakloněni tomu, že samozřejmě budou pomáhat v případě, že budou zaúkolováni a budou moct. Mimo jiné tady se ukazuje ta velká potřebnost těchto institucí, protože někdy se to bralo trošku na lehkou váhu. V roce 2002 se ukázalo, že dobrovolní hasiči a podobné instituce udělali spoustu práce. V tomto pak bylo doba klidu, teď samozřejmě tady je nějaký problém, takže to je samozřejmě jenom dobře. Zase se ukazuje, že některé městské části, třeba zejména centrální dobrovolné hasiče, nemají
tam je problém. Potom z těch informací jsem zaznamenal, hlavní město Praha jedná i se skautskou organizací, s organizacemi, které jsou nějakým způsobem sdruženy, tak, aby mohli eventuálně dostat ty přímé úkoly návštěv jednotlivých lidí, kteří to budou potřeba, ale zároveň, aby bylo zachováno to, že budou mít ty ochranné prostředky, aby se spíš nestalo to, jako teda nic proti ničemu, ale jsem včera zaznamenal, možná to bylo, že tuším, že papež prohlásil, že by faráři měli být mezi ty nemocné a poskytovat jim útěchu, tak tam to nevidím úplně jako optimálně a to nechci do toho úplně zabředávat, takže toto by mělo mít a má naštěstí, musím říct, že má koordinaci, neměla by být lidová tvořivost typu, že si naše bezpečnostní rada Prahy 13 nebo rada vymyslí, ne, že udělá nějaké opatření, která budou kontraproduktivní, že jsme se spojení s hygienickou stanicí, krizová linka funguje, bezpečnostní štáb taky, no a v tuto chvíli prostě důsledně dbejme toho doporučení Bezpečnostní rady státu a říkám, nejsou to jenom striktní věci, jsou to i doporučení, kdy třeba já si velmi vážím toho, že některá kina, která prostě mají do 100 lidí a mohli říct jasně, my jsme do 100, není problém, tak to obejdeme, tak to prostě neobešli. A to si myslím, že je zrovna to, a jsou to věci, které by měly fungovat na nějaký normální lidský bázi, protože tady skutečně může vzejít nějaký problém v tom smyslu, že, a to jsme projednávali na Bezpečnostní radě taky, a vy to samozřejmě víte, tady nejde o to, že by bylo těch smrtelných případů nějaké neúměrné množství z hlediska percentuálního, ale právě když by se nakazilo najednou mnoho lidí, tak o to, v tu chvíli by do těch nemocnic museli někteří jet na ta lůžka, těch lůžek by nebylo dost, nějakých ventilátorů a podobně, čili asi jste to zaznamenali, je potřeba tu nákazu rozložit v čase, tak aby ty nejhorší případy, aby jich nebylo tolik a aby prostě to případně nemocnice zvládaly. Proto mimo jiné jsem apeloval, ne protože bych tady nechtěl veřejnost a jako myslím si, že by bylo prohlasováno i s účastí veřejnosti rozpočet. Tady jsem spíš apeloval na zdravý rozum a ne na politické ambice a podobně. Děkuji, takže to je ode mě. Asi v tuto chvíli všechno, pan zastupitel Kolář, pan zastupitel Mašek. Já bych chtěl jenom doplnit informaci k té délce uzavření těch školských zařízení. Teď jsem se dočetl na internetu, že pan náměstek Primula počítá minimálně s měsícem. Takhle, ono se to samozřejmě mění každou hodinou. My na to musíme být připraveni tak, že my totiž takhle, tady je problém v tom, že my nemůžeme začít jako vymýšlet aktivity pro děti. Jo? Jiná situace je, když máte uhelní prázdniny, tak dobře, tenkrát, tak se zatopilo prostě nějaký ratejně a tam se mohli všichni nahnat a mohlo se tam něco vymýšlet. Tady je to prostě tak, že my nemůžeme říct, dobře, milí rodiče, můžete chodit do práce, my se vám o ty děti postaráme, protože to prostě nejde. Jo, takže samozřejmě ta opatření mohou být i dlouhodobější, nechci, aby to bylo jako nějaké šíření poplašné zprávy, ale my skutečně nemáme ani jak vymýšlet dětem aktivity. Jo. Je možná, že teda tam bych si půjčil tu kameru, co tam máte, na tom příjmení, co jsem vysí do kanceláře a vyprávěl bych dětem pohádky třeba, jako, jo. To by šlo. Máte čas, ne? Děkuju. Tak, pan zastupitel Mašek. Děkuju. Já bych chtěl se vyjádřit tomu, co říkal pan Vojta Musala, chci říct těm samým seniorům, no tak pak se je taková, že aspoň se uděláme počátelskou službu na Praze 13, tak je to tak, že to nejde vyhledávat lidi. Ty lidi musí se upozornit sami sebe, tím, že mají kolem sebe okolí nějaké příbuzné nebo nějaké rodiny, které se o tom problému vědí. Nám se stává, že když vysíláme pracovníky do terénu, nám třeba to sami řeknou a potom samozřejmě ty staré lidi začnou prostě pečovat nebo začnou se o to zajímat, začnou většinou nějaké opatření. Do té doby, dokud nám teda někdo tohleto třeba neřekne z té veřejnosti a potom neřekne v okamžiku, kdy teda vykonáváme teda tu službu, tak to tomu nevíme. A je těžké ty lidi jakoby vyhledávat, protože oni jsou často i třeba nepřístupní, třeba neotevřou ani dveře, nic, takže to je velice stížený, protože jsem jenom říct, že to tak nějak funguje na takové ty občanské zodpovědnosti a sousedským ujetí věci, jo, to, jako v rámci pomoci.
A chtěl jsem ještě říct o tom, otázka třeba naše, u nás vystává problém teďka v souvislosti, my si obstaráváme terén, co můžeme, ale nicméně, že byste, já mám několik pečovatelů, kteří mají malé děti, a my se díky tomu, že byly zavřené školy, tak my se dostáváme do situace, kdy jsme kapacitně uspokojit stávající stav, na což pak ještě vydávat nový lidi. Tak vám jenom chci říct, že to je prostě věc, kdy vlastně i to rozhodnutí vlády jde proti vlastně našim kapacitním a hlavně vlastně kapacitním možnostem, když to řeknu. A co se týče toho pozastavení těch aktivit u nás na středisku, pan starosta o tom mluvil, my jsme přijali poměrně tvrdé opatření, všechno jsme to předali informaci městské části, my jsme pozastavili veškeré aktivity a veškeré věci jsme pozastavili až do konce dubna. A s tím, že jsme náš sektor rozdělili na tři samostatné chody, tak aby jsme vyloučili prostě souběh různých lidí, protože naše zařízení je veřejně přístupné, máme tam třeba charitu a podobně, která zase spolupracujeme z hlediska zdravotních věcí. Tak aby jsme to prostě paralyzovali, tak jsme úplně přeházeli některé aktivity v tom baráku, aby jsme vyloučili prostě z těch starých lidí s normálníma pracovníkama. A samozřejmě dvakrát děláme prostě čistící opatření na tom našem baráku, desinfikujeme a máme všude prostě ty nádoby, které jsou do desinfekcí. To je asi tak. Nejzákladnější problém je v tomto okamžiku, že nám se snižuje kapacita tím, jak prostě máme ty lidi na ta péči o ty děti, tak nejsme schopni stručně nebo i skoro vykonávat stavěcí kapacitu. Děkuji. Ještě bych chtěl říct, že vlastně tato opatření, a za to jako taky jsem rád, byla ještě před zasedáním a vyhlášením bezpečnostní radou státu, takže za to samozřejmě taky děkuju, že se podařilo jít to nějakým způsobem napřed. Myslím, že i na nás bude, jako na zastupitelích, každý máme svý kamarády, známí, rodiny, za první nešířit paniku, za druhý pokusit se udržet naše babičky a děli doma, což je někdy možná nejtěžší, protože udržet mýho 78-letého tátu s mámou doma, vy než do Lidlu, je teda někdy peklo. Jo, takže i tohle nějak jako zkusit, protože jsou nejohroženější skupina, k tomu samozřejmě s tím souvisí i to, že v žádném případě není doporučení, nebo je chybný, aby prarodiče hlídali s ním noučata, teď aby mohli lidi chodit do práce, protože to je přesně ta cesta do pekel, jako jo, v tomhle tom. Bohužel tato situace tady skutečně, myslím si, že v rámci našich věků, jakoby, co je, máme svůj věk nějak, že tady asi nebyla, říkám, někteří z nás zažili uhelný prázdniny a podobně, tady je to opravdu v zásadě o tom, aby byli lidi nějakým způsobem doma a moc nikde nelítali, jako jo. To je svým způsobem celý, co můžeme dělat a samozřejmě budu se snažit informovat v případě, že by něco nového se stalo, tak i vás jako zastupitele, ale na druhou stranu v době informačních médií a všeho, ono se to všechno dovídáte online z těch seriózních médií nebo z tiskových prohlášení. Já třeba skutečně nevím víc, než se můžete dočíst v novinách, jo. Není nic světomorného, možná maximálně o těch konkrétních našich mateřských školách a školkách. Zatím k dnešní minutě nemám informaci, že by tady nějaký případ na městské části koronaviru byl hlášený, ale to může být za minutu jinak. To je realita. Ještě pan zastupitel Lucela. Tak já jsem ještě přehřeju polivčičku. Předseda strany Zelených Michal Berg vydal online prohlášení, které mělo výrazný úspěch a nabádalo lidi, aby si pomáhali právě ve věci třeba hlídání dětí navzájem. A v této souvislosti, aby právě třeba seniori nemuseli hlídat děti, je to právě ta kontraproduktivita. Máme tady na 13. nějaké ty sousedské aplikace a takovéhle věci. Myslím si, že ta městská část by měla v tomto směru být aktivně se snažit lidi v tomto směru zapojit a pomáhat jim, o to ta obec je. A co se týče tamto návrhu, co jsem říkal, tak ono, vy jste na něj, pane Mašku, reagoval, ono, teď to samozřejmě není aktuální ještě, je to takový trošku sičkování, to bych si nedoval, ale pro futuro si myslím, že by měla mít v rozpočtu městská část na tohle vyrážené prostředky a měla by ty seniory o té možnosti aktivně, když tak informovat, aby to nebylo tak, že se každý sám jakoby přihlásí, jak říkáte. Takže to je jenom prostě takhle na doplnění. Děkuji. Dobře,
doplnění, ta aktivní informovanost probíhá z hlediska našich webových stránek, klubu Lukáš, virtuálního klubu seniorů, té zmíněné kabelové televize nebo TV Praha 13. Nedokážeme ty aplikace, co jste zmínil, to je dobrý nápad, Facebook a podobně. Časopis z toho vychází v nějakém režimu, takže to bude až, nedokážeme to vydat okamžitě. Ale právě proto bylo včera i jednání na hlavním městě, že toto a tyhle tahy třeba těm, kteří skutečně nejsou zběhlí v informačních médiích a podobně, aby dostali do schránek ten leták, protože pak ono se ve finále ukáže, že zrovna v těchto případech je možná ten kus papíru nejlepší jako pro tuhle skupinu obyvatel. Tak já nevím, víc vám k tomu asi neřeknu, tady není potřeba asi přijímat žádné usnesení nebo něco takového, informace v tomto směru proběhla, znovu říkám, může se měnit každým okamžikem. Možná bych dal, že zastupitelstvo bere na vědomí informaci starosty ohledně mimořádného jednání bezpečnostní rady městské části dne 10.3. bereme na vědomí, jestli s tím nemáte problém. Takže po zaznění zvukového signálu dáme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Já děkuji. Dalším bodem schváleného jednání zastupitelstva jsou dotazy a interpelace, přičemž předesílám, že většina asi budu se snažit odpovědět písemně, protože skutečně potřebuji odběhnout na další jednání, kterém jsem měl tušení a jedná se to právě toho materiálu, který jsme předkládali předtím, takže nechci vás nijak upozadilovat nebo to, ale má někdo něco do dotazů a interpelací? Paní zastupitelka Drhová. Já možná, mně to přijde jako aktuální, kdy se vyjádří městská část ke změně územního plánu, která vlastně se týká výstavby toho Top Tower Butovice, na čemž vlastně je teď pozastavená ta změna na magistrátu. A zároveň mě vlastně zajímal i váš názor na tu stavbu. Tak, na to bych reagoval tak, že městská část odpověděla jak výboru územního rozvoje, tak tuším, že na IPR, že nebude projednávat tu změnu územního plánu z hlediska výšky, protože tam se jedná o změnu územního plánu, zejména z hlediska té výšky do doby, než bude známa doslova prováděcí dokumentace, jak ten barák má vypadat. Protože zatím ty žádosti, které přišly, hovořily pouze o výšce. To, co jsme viděli, jako jestli tam má být ta loď nebo neloď, tak o tom vlastně v té žádosti samotné není vůbec hovořeno. Tam je hovořeno pouze o výšce. A na to já říkám, že teda my jsme, když už měli rozhodnout a přijmout stanovisko, ať už kladné nebo záporné, tak musíme vidět, jak ten barák bude vypadat, nejenom jak bude vysoký. Jo? Takže to je naše stanovisko, protože samozřejmě často se v poslední době, a teď nemyslím poslední dobu roku, ale myslím třeba poslední dobu 8 let, dělá to, že se schválí změna územního plánu, respektive navýšení koeficientů u takhle důležité stavby a nikdo neví, jak bude vypadat. Prostě řekne se jenom jasně podlažnost, počet metrů hotovo, no tím pádem není ten investor vázaný tou studií nebo něčím a v zásadě může tam udělat cokoliv, anebo může udělat to, že ten projekt prodá to vlastně jenom s tou změnou územního plánu, ale ne už s tou vizualizací jako takovou. Čili my chceme, a to si myslím, že na tom se shodneme asi všichni, aby jsme věděli, co tam má vyrůst, jak to má vypadat, aby to při tom podání na hlavní město potom bylo jasný, ano, takhle by to mělo vypadat, nám se to líbí nebo nám se to nelíbí. Na to, jestli vám mám odpovědět, jestli se mi to líbí nebo nelíbí, já fakt svým způsobem nevím, jo. Když se na to podívám já jako odrážka, tak vám říkám, že jsem trošku možná, i když tak nevypadám, volnomyšlenkář a že se mi to zdá docela hezký. To vám řeknu já subjektivně. Když mluvím s architektem Obersteinem, s kterým jsem měl možnost jednat dvakrát, tak ten mluví a řekne, to se všichni zbláznili, protože to území bylo koncipováno úplně jinak, neměl být dokonce zbourán most na Zlatě, protože ten už byl myšlený právě kvůli nějakým průchozím záležitostem a podobně, plus třeba podjezd na to parkoviště Park & Ride je koncipován kvůli tomu, kdyby došlo k nehodě v metru a podobně. Takže já vám fakt jako nedokážu odpovědět v tomhle tom, proto si myslím, že by bylo dobré, aby my jako městská část jsme dostali
jasný vizuál s tím, že včera jsem dostal na stůl dopis od toho investora, je to aktuální, jenom jsem to prolít očima, kde vlastně se říká, že zpracovávají a vědí o tom, že by tam měl být nějaká ta zastavovací studie nebo něco, co bude závazné, když by bylo schváleno. To za první plus tam navrhujou nějaký příspěvek městské části, plus eventuálně tuším, že kdyby tam bylo 10 bytů, takže by byly v nějaké formě zlevněného nájmu nebo něčeho takového. Já jako teď subjektivně, kde to přišlo včera, tak si myslím, že jako asi jo, teď nevím, jestli příspěvek, který navrhujou, nebo jestli tolik a tolik bytů je hodně nebo málo, protože ještě vlastně nevíme, jak by to mělo vypadat. Stále se říká o tom, nebo viděli jsme na tom veřejném projednání, že to má být nějaká ta loď, ale ta fyzická žádost potom, která přišla, hovořila pouze o výšce a najednou ta loď byla jenom taková jako šrafovaná. Tím nikomu nic nepodsouvám, jo? To je asi aktuální informace k tomu, kterou víc o tom nevím. A mimo jiné za to chci poděkovat zástupcům hlavního města. Podařilo se, že tak, jak jsme se dohodli s tím investorem, že příklad, že to parkoviště, které je to malé parkoviště Park & Ride na výstavbu nějakého domu, takže v ulici Petržilková vznikne parkoviště Park & Ride. Ten investor, ta Trigema, udělala územní rozhodnutí, stavební povolení, který je v platnosti. Včera zastupitelstvo, rada hlavního města rozhodla o tom, že uvolňuje finanční prostředky na tom, aby tamto parkoviště Park & Ride vzniklo. Za to tady já chci poděkovat, myslím, že za nás, za všechny. Takže i investor dostal to, že za svý prachy udělal celý ten proces té povolovačky. Tam jenom budeme chtít potom zase mít jasně daný, protože tam byla nějaká studie toho parkoviště Park & Ride, tak aby to hlavní město skutečně to postavilo tak, jak to bylo v té studii. To znamená, že tam mají nějaké zelené fasády a podobně tyhle ty věci, aby se neřeklo, ale oni nezbyli prachy, ty uděláme tam betonovou kostku. Jo. Ale to už jsou spíš ty technické věci, takže spíš tady zase bych chtěl říci, že se zatím investor zachoval svým způsobem seriózně a nějakým způsobem se tohle ve spolupráci s hlavním městem daří a ještě jednou za to děkuju. Paní zastupitelka Drhová ještě technicky. Jo, děkuju, já děkuju za tuhle informaci a zároveň jsem chtěla požádat, která až něco bude konkrétního na stole, jestli se o tom můžeme rozvědět jako zastupitel, aby prostě jsme věděli, jak se to aktuálně vyvíjí. Děkuju. Já myslím, že to není problém, nedokážu říct, v jakém časovém horizontu to bude. Mimo jiné, my jsme tam ještě dali to jenom na doplnění. Do toho našeho usnesení, že budeme chtít, aby tam bylo stanovisko architekta Oberštejna jako autora celého tohohle z toho sídliště. Záměrně, a neberte to taky nijak, jako to my jsme neřekli, jestli má být kladný nebo záporný. My jsme řekli, že nás zajímá stanovisko, já měl možnost s ním mluvit, on mi verbálně říkal, že žádná hitparáda to není z nějakých a takových důvodů. Jo. Proto nás zajímá to stanovisko i odborníka, který dělal celý tohle z toho sídliště při všech pozitivech a negativech, který to místo tady vlastně jakoby má. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já mám dotaz, v podstatě interpelaci, na suť na pozemku 2160/339. Psal nám občan, kterého velice zlítilo, jaksi, že mu za majákem vyvezli suť ze stavby. A když psal na úřad, tak mu bylo odpovězeno, že se jedná o protihlukovou stěnu. Jako protihluková stěna to moc nevypadá, je to opravdu suť a můžu vám klidně dát tu komunikaci, mám to od něj povoleno, že vám to můžu dát tu komunikaci nebo ukázat a v podstatě bych asi to směšoval na paní Tichou, jakožto předsedkyní výboru pro životní prostředí. Samozřejmě, pošlu vám to do mailu, děkuji, nebudu zdržovat. Děkuji za informaci, slyším o tom poprvé 2160/339, aby jsme zjistili, o co se jedná, kde přesně ten pozemek je, protože takhle zlavě vám to neřeknu. Paní zastupitelka Drhová. Děkuji ještě jednou, já teda vlastně mám tady dotaz a chtěla jsem zvednout to, co tady už dneska trochu zaznělo, a sice kolik vlastně stála ta kampaň na ty billboardy a propagace vůbec oznamující vítězství městské části v té soutěži o společenskou odpovědnost. Určitě rámcovou sumu znáte a tak jestli to můžeme vědět, jinak já vlastně
jsem chtěla v rámci tohoto z toho jenom zmínit, že mě přijde, že se seznámili jako svou podkladovou zprávou a rozhodně bych nerada, aby to vyznívalo v nějakou, nebo že tady se snažíme kritizovat jako úřední úřad, to jako, a na to bych řekla fungování úřadu znám příliš málo, takže to chápu jako nějakou práci prostě pana Bakaláře Šmída. Nicméně ta společenská odpovědnost se týká jako městské části jako celku, což teda není jenom úřad, ale je to i ta samosprávná část, kterou si troufám říct už trochu za ty léta působení v zastupitelstvu znám. A myslím si, že tam teda skutečně, že by to bylo jako top fungování, příkladné fungování společenské odpovědnosti prostě samosprávy, tak prostě není. Jo. A je to zase znova příležitost na to upozornit. Mně třeba opravdu vadí to, že ta příležitost místní agendy 21 je tady brána tak formálně, jak je, že máme strategický plán, který prostě máme jako v šuplíku, ale vlastně nefunguje pro nějaké rozhodování. Ale jako vlastně dá se tam zahrnout i to, že vlastně máme uzavřené ty výbory a že myslím si, že jako dneska prostě opoziční klub jsme tady opravdu v velmi jako netradičním postavení, kdy jenom vyřazení z kontrolního výboru třeba prostě není standardní věc, není to protizákonné, ale není to standardní a není to společensky odpovědné. O vlastně rozdělování těch veřejných peněz na ty různé prostě sportovní, kulturní a jiné aktivity, o tom jsme mluvili. Ale třeba já jako dlouhodobý svědek vím, že i prodej těch nebytových prostor, který tady probíhá a který končil, tak vedl k tomu, že se zrušily některé dětské klubovny, jako, což mi taky nepřijde prostě společensky odpovědné. Takže těch výhrad by bylo více, jinak, takže zajímalo by mě vlastně, jaká potom byla ta suma, kterou ta cena, která si myslím, že byla vlastně udělena mě na formálně dobře zpracovaném prostě sebehodnocení, tak kolik jsme tady zaplatili. Děkuji, tak jak jsem říkal, na to vám pregnantně bylo odpovězeno písemně na vyšší ty ceny. Chtěli jsme se zejména pochlubit a pochlubit se, aby měli úředníci motivaci, že skutečně byli výborní a byli nejlepší. Na druhou stranu chápu, že vždycky se dá říct, že sice jste zaběhli stovku nejlepší za 9-8, vyhráli jste, byli jste první, ale byli jste to zaběhli za 9-5, to je jasný. Rozumím. Pan tajemník. Já bych jsem tady k tomu jenom něco málo, aby nedocházelo k nedorozumění, což teda zřejmě asi došlo v různých médiích teďka v poslední době. To není konkrétně třeba teďka ve vztahu paní Drohové, ale národní cena kvality není totéž, co národní cena za společenskou odpovědnost. Aby jsme si to uvědomili, to je jedna věc. Druhá věc je, že úřad jako takový se nepřihlásil pouze, ještě jednou říkám pouze, národní ceny za společenskou odpovědnost. Ne každý ví, že v roce 2017 a v roce 2018 jsme v rámci národní ceny kvality v tom nejvyšším levelu EFQM 5 stars obsadili dvakrát po sobě první místo. Proto v roce 2019 už jsme neopakovali to, abychom se hlásili do národní ceny kvality, ale přihlásili jsme se k té společenské odpovědnosti. To, co tady bylo zmiňováno, jestli se to bude nazývat nějaká kampaň, nebo to vůbec to nebyla žádná kampaň, jednalo se o informaci pro občany. Já si myslím, byl jsem o tom přesvědčen, že ne všichni občani to zaregistrovali, to, co se odehrálo v listopadu, a myslím si, že by oni to měli vědět. A poslední věc, já se nestotožním s tím,
že to, co bylo předáno na ministerstvo průmyslu a obchodu, že mělo nějakou, nechci říct, nízkou nebo nějakou zvláštní hodnotu. Prosím vás, on tady řekl pan starosta, když to přirovnám v tom sportu, budu-li hrát nebo budu-li se účastnit soutěží v pralesní lize, tak určitě se nebudu hlásit na kvalifikaci olympijských her. To je všechno, děkuji. Já jenom ještě s technickou paní zastupitelka Drnová. Asi úplně všechno nepochopila, ale nevadí. Ale chtěla jsem říci, že já jsem rozporovala do ocenění jako kvality, protože to se týká skutečně úřadu a tam jako necítím ani oprávnění. Myslím si, že úřad šlape dobře, jo, a necítím prostě, nemám tam žádné k tomu výhrady, ale ta kampaň, já tomu říkám kampaň, nebo jak tomu mám říkat, pokud tady prostě je nakoupených, nevím, 10, 15 billboardů a prostě v metru nějaké ty vizuály, takže jsem se ptala, kolik to stálo, protože tam je propagována společenská odpovědnost. A já teda opravdu rozporuju to, že nepovažuji městskou část Praha 13 prostě jako společensky odpovědnou, už jenom kvůli tomu, jak funguje prostě samospráva. A to ve smyslu třeba tom, jaké postavení tady má opoziční klub jako minimum. To, jakým způsobem se zachází se strategickými materiály. Druhá moje interpelace, kterou možná se nechám na příště, se týká tady Smart City, tam městská část Praha 13, která stála prostě 1,5 milionu. Je to materiál v šuplíku, který nic nepřinese. Strategický plán, ten by byl v šuplíku taky, kdyby my jsme to nezvedli a říkali, neukázali jsme tady, ale vidíte, tam máte kapitolu, která se týká implementace, kde se má ustavit prostě nějaký mechanismus, který se ustavil, ale nefunguje. Máme tady kolegu Hrličku, který má jako za náš klub chodit a vlastně být účasten vyhodnocování prostě strategického plánu. To nefunguje. V rozpočtu jsme se dneska vůbec nedozvěděli, co městská část v následujícím roce se chystá dělat. To jsou všechno prvky společenské odpovědnosti, které prostě Praha 13 nevykonává, a tudíž jsme se začali jako podivovat, že je nejlepší v České republice, a to je možná víc problém jako ministerstva průmyslu a obchodu, ale potom i to, že jako zrovna tohle je tady takhle jako propagováno, možná by se našly jiné věci, které městská část může propagovat. Takže já děkuji kolegyni Drnové za příspěvek a dalším přihlášením s technickou je paní zastupitelka Tichá. Tak dobré odpoledne, já mám takový názor, že tady poslouchám paní Drnovou, že naopak já si myslím, že to není žádný billboard nebo propagační jako věsta. Já naopak si myslím, jak říkal tady pan tajemník, že to je taková informace i pro ty občany, kteří to možná nevědí. Těch cen jsme za ty roky získali už dost a já vám to řeknu, když já jdu tím autem a vidím to, tak já jsem hrdá. Jsem hrdá, že bydlím tady a že pracuji na té technické části. Takže tam děkuji. Děkuji, já jenom bych doplnil, já samozřejmě, že jsem měl ten osvícený nápad, že na té fotce bych tam byl já, měl bych žezlo. Hlava. Korunu. A nějak neprošlo. Ne, tak fakt tam je záměrně, prostě městská část to získala, všichni to získali, jo, oni mě to rozmluvili, no, že nebyl jsem tam. Pan zastupitel Koudelka. Děkuji. Já bych rád upozornil, že k tomu informování občanů, jak tady zmínilo o tom, co městská část vyhrála, případně co úřad městské části vyhrál, tak k tomu máme kanály, které jsme vlastně teď ohlasovali v rámci rozpočtu, to znamená, čistě 5 milionový příspěvek na 100 a zhruba 6 milionů na TV Praha 13. Přijde mi, že to jsou ty vhodné kanály, kterými bychom měli informovat občany vzhledem k tomu, že už za ně platíme. Díky. Ano, samozřejmě to je věc názoru. Pan zastupitel Mucela. Můžete nám říct aspoň rámcově, kolik to stálo? Tak když už teda říkáte, že vám neprošlo, že jste tam stál se Soškou, tak určitě aspoň tušíte, kolik to zhruba stálo, tak... Netuším, v tuto chvíli dopad netuším, já mám dále dotazy, interpelace, hlásí se někdo? Pan občan Zeman?
co bych se spolu spadla. První věc, jak si žádám o to poskytnutí činů a výdajů domů pro seniory za loňský rok. Druhá věc, to, co tu říkala paní Drhová, kolik finančních prostředků stálo, ta kampaní Národní cíle za společenskou odpovědnost ve všech těch kách, kterým ty šli a za třetí přímo z toho očekává budení hranice na ten další kampaní. Děkuji, pane Zemane. Dále dotaz o interpelací nemám nikoho přihlášeného, čili končím tento bod, otevírám bod různé. Jinak různé bych chtěl říct, že samozřejmě budu se snažit poprosit, tak organizační, aby to, protože tady nemám asistenty a podobně, aby jsme rozesílali případné nové informace k tomu koronaviru, abyste to samozřejmě měli všichni online. A tohle z toho je věc, kterou, ano, to je pan Zeman, který to tady prezentoval a chce interpelaci odpovědět písemně, takže to je pořádku. Takže v tuto chvíli končím i bod různé, děkuji vám za účast na dnešním zastupitelstvu a hlavně, až jsme všichni zdraví. Děkuji.